Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Dnes začínáme naší další aukci. Čeká nás celkem 243 položek. Dovolím se zmínit, že u položky číslo 130 budu já přihazovat za našeho zákazníka a zároveň položka 130 je pod podmínkou rovná se v případě, že by se padlo pod vyvolávací cenu, jen na případně prodávajícím, zda prodáč nikoliv. Dear ladies and gentlemen, welcome to the next auction we have. Today we are expecting 243 items. Let me just notice that items number 130 are both under condition and I will be bidding on the behalf of the buyer. I hope that there are no further questions from the sales team. Pevně doufám, že tady na naší stránce je už všechno v pořádku a jsme připraveni. Možná ještě chvíličku posečkáme, měli jsme menší zdržení vlivem zácpy. Let us just wait a minute as we had one small delay thanks to the traffic jam. But I believe that we will start super shortly. And I believe that there has not been an auction without the technical issues, so we are back to the standard as usual. Jako obvykle menší technické problémy, ale nic, co by se úplně, řekněme, nepřeneslo. Takže maličké strpení a hned se do toho snad pustíme. Jak tak koukám, tak dnes dražíme celkem na 5 aukčních portálech, přes vícero zemí, dokonce i kontinentů. Zároveň máme spoustu přijazdících po telefonu a některé i v sále, takže bez pochyby nás čeká plodná aukce. Today we are auctioning on 5 different auction platforms on multiple continents and multiple countries, also with phone bidders and bidders here in the sales room. So I believe that the auction we are having should be quite fun. Expected to last somewhere around 3 hours, maybe long. So make yourself a cup of coffee and sit back and relax. All good in there? No? 2 minutes. You hope. So we will be waiting additional approximately 2 minutes. So I will put the auction on hold for a second. Just like turn off the audio, we'll keep the video on. So hear you in 2 minutes.
We are finally shortly setting back. One issue was finally dealt with. Just a couple last seconds and we will be there. Not online yet. All good, all set? Yes. So thank you once more for waiting a děkujeme za strpení. Pauza byla delší než oznámená, ale už se do toho pouštíme hezky. Čistě rychle a začneme tady rovnou položkou číslo 1. We will start with lot number 1, starting with 500 euros. You got 500? Got it. We got 500, máme 500 euro, tím pádem příští příhoz je 550. We got 500 euros in the sales room online, so 550 will be the next bid. 500 euros as we speak, stále 500 euro. Still lasting, so fair warning, and we are selling it for 500. Next item on the line, item number 2, old woman holding a soldier in her arms. Položka číslo 2, začínáme na 300 euro, máme 300 euro, děkuji mnohokrát. Příští příhoz 320. 300 euros we got, 320 will be the next bid. So item number 2, we are on 300 euros through available, next bid will be 320. Položka číslo 2 máme 300 euro, příští příhoz je 320. Koukám doleva, koukám doprava, looking right to left. Poslední varování a prodáváme za 300 euro. Gratulace. Item number 3. How much you got? 320 there? Můžeme se vrátit, je to v pořádku? It's possible to get there. So we are returning back to item number 2. We got a super last minute offer at 320. So we have 320, 340 will be the next bid. Máme 320 euro, 340 je příští příhoz, máme 340. 340 we got, 360 will be the next. So item number 3, we are at 340 euros. Next bid 360, we got 360, máme 360. Příští příhoz je 380. Jsme na 360 euro, 360 we got, 380 will be the next bid. Stále na 360, příští příhoz je 380. I guess that's the final bid. Poslední možnost. A prodáváme za 360 euro. Item number 4, girl kneeling on the field, starting at 800 euros. Item number 4, I go. Yeah, thank you for that. So item number 3, view of a village, starting at 300 euros. Položka číslo 3, začínáme na 300 euro. Položka číslo 3, 300 euro je vyvolávací částka. Item number 3, 300 euros is the starting price. If there is no one interested in this one, I'm giving a fair warning. We're not selling it and moving to the next one. Položka 3 je neprodána a přesouváme se na položku číslo 4, která začíná na 800 euro. Item number 4, starting at 800 euros. We got 800 euros. Máme 800 euro. Příští příhoz tedy 850. Item number 4, we are at 800 euros. The next bid will be 850. Item number 4, 800 euros still. 850 we got, máme 850 euro. 850 we got, 900 will be the next bid. Máme 850, 900 teční příští příhoz. Jsme na 850 euro. 850 we got, 900 is the next bid. I am 900, we got 900, máme 900 euro. Příští příhoz je 950. We are at 900 euros at item 4, 950 will be the next bid. Položka číslo 4 stále na 900 euro. Příští příhoz je 950. 900 euros still. I'm giving a fair warning. And we are selling for 900 euros. Item number 5, girls in traditional clothes, starting at 300 euros. Položka číslo 5, začínáme na 300 euro. 300 euro za položku číslo 5. Item number 5, starting at 300 euros. As we are expecting a lot of items, let's not wait too long. Let's mark it as not sold and moving on to the next one. Položka číslo 5 je neprodána.
Přesouváme se na položku číslo 6, začínající na 100 eurech. Položka 6, item number 6, starting at 100 euros. Položka 6, začínáme na 100 eurech. Item 6, 100 euros is the starting price. Again, not to hold for too long, giving a fair warning. Poslední možnost. And moving on to item number 7 at the races, starting at 800 euros. Položka 7, začínáme na 800. 800 we got, máme 800 euro. 800 we got, 850 is the next bid. Máme 800 euro, 850 je příští příhoz. Položka 7, 800 euro, 850, 850, we got 850. Next bid is 900. Položka číslo 7, 850 aktuální cena, 900 je příští příhoz. Item number 7, 850 still, 900 is the next bid, giving a fair warning. Poslední možnost, and selling for 850 euros. Item number 8, women with umbrella, starting at 1,200 euros. Položka 8, začínáme na 1200 eurech. Položka 8 s vyvalací částkou 1200 euro. Item number 8, starting at 1,200 euros. Item number 8, 1,200 euros is the starting price, no one. Fair warning. Moving on to the next one. Přesouváme se na položku číslo 9. Začínáme na 500 eurech. Položka 9. Item number 9, starting at 500. 500 we got. We got 500, máme 500 euro. 550 je příští příhoz. 500 euros we got, 550 is the next bid. We are at 500 euros for the item number 9. Máme stále 500 euro, 550 je příští příhoz. Poslední možnost, last warning, and selling it for 500 euros. Sold. Item number 10, starting at 400 euros, položka 10, začínáme na 400 euro. Item number 10, starting at 400 euros. And we are hearing a lot of buzzing as people are trying to get in. So item number 10, 400 euros is the starting price, but no one seems to want to bet. A tedy pokud nikdo nemá zájem, přesouváme se dále na položku 11, not sold, moving on to item number 11. Item 11, portrait of a bearded man, starting at 300 euros. Položka 11, portrét začínající na 300 euro. Položka 11, 300 euro vyvolávací částka. 300 euros is the starting price for item number 11. We will wait just a short second, chvilku podsečkáme. Pokud se nikdo nenajde, if there is no one, then moving on to item number 12, still live with flowers in the vase, starting at 200 euros. Položka 12, máme 200 euro, děkuju. 200 euros we got, 220 is the next bid. Máme 200 euro, 220 je příští příhoz. We are at 200 euros, 220 is the next bid. 200 euro máme, 220 příští příhoz. So item number 12, položka 12, poslední možnost, fair warning, and we are selling it for 200 euros, prodáno za 200 euro. Item number 13, view of Venice, starting at 300 euros, položka 13, začínáme na 300 euro. Položka 13, 300 euro vyvolávací částka. Item number 13, 300 euros is the starting price. Again, giving a fair warning, just to keep things moving. Fair warning, and something happening. Lovely, we got a bid. 300 euros it is. Čili máme 300 euro, 320 činí příští příhoz. We got 300 euros, 320 is the next bid. 300 euro máme, 320, máme 320, 320 we got. 310. Poprosíme opravu na 310, I'll ask you for adjustment to 310. The next bid still being 320, čili máme 310 aktuálně, 320, o 10 euro nahoru je další příhoz. Položka 13, 310, giving a fair warning. All good in there? Yes. So we're good to sell? Yes. So selling it for 310 euros. Item number 14, starting at 300 euros. Položka 14, začínáme na 300 euro. Položka 14, 300 euro, vyvalací částka. Jak se zdá, lidi rádi přihazují na poslední chvíli, so chviličku posečkáme. As it appears,
we like to bid at the latest possible time, so we just wait a second. No one. Moving on to the next one. Item 15, Birds on the Lake, starting at 800 euros, položka 15. Začínáme na 800 euro. 800, 800 we got. Máme 800, we got 800, so 850 will be the next bid. Item 15, we are at 800 euros. 850 is the next bid. Máme 800, 850 je příští příhoz. A máme poslední varování. Let's give it a fair warning. Last chance to bet. If no one, then sold for 800 euros. Item number 16, landscape with 2 horse riders, starting at 800 euros. Položka 16, začínáme na 800 euro. Položka 16, vyválcí částka je 800 euro. Položka 16, začínáme na 800, we're starting at 800 euros, waiting. Do we have a bid? Apparently not, so moving on to item number 17. Přesouváme se na položku 17. Začínáme zde na 300 euro. Item number 17, Mountain Landscape, starting at 300 euros. Čili položka 17. 300 euro je vyhlácí částka. Chvilku posečkáme. A případně se přesuneme na položku 18. No one. Moving on to item number 18. Pair of landscape paintings starting at 400 euros, položka 18, pár obrazů začínající na 400 eurech. Čili položka 18, 400 eur je tedy vyvolávací částka, 400 euros is the starting price. Again, let's just give it a second. Dáme tomu chviličku. Poslední možnost. Last chance. Not sold. Moving on to item number 19. Starting at 800 euros, položka 19, začínáme na 800, 800 we got. 800 we got, máme 800 euro, 850 tedy činí příští příhoz. We are at 800 euros, item number 19, 850 is the next bid. Item 19, položka 19, 800 aktuální příhoz, 850 příští. 800 we got, 850 is the next bid. Last chance, poslední možnost. A prodáváme sold for 800 euros. Item number 20, wooded landscape with watercourse, starting at 800 euros. Máme kolik? 850. Máme 850. Do you have more than 850? 900. Máme 900 euro tam, ale 950 stále možnost. We are at 900, so 950 is the next bid. 950, máme 950, 950, 1000, máme 1000, 1000 it is, 1.1000 it is, 1.2 is the next, aktuálně máme 1100, 1200 je příští příhoz. We are at 1100, 1200? 1300, bohužel máme víc, naštěstí máme víc, čili 1300 aktuálně, 1400 máme 1400, co takhle 1500. We are at 1415 is the next bid. Aktuálně 1400 euro, příští příhoz je 1500. We are at 1400, máme 1500, we are at 15, 16, we are at 16, jsme na 16 stech. Příští příhoz tedy 1700. Aktuálně máme 1600 euro, 1700 euro, 1.7 it is, 1.8 it is, máme 1800, 1900 je příští, we are at 1.8000, 1.9 will be the next bid. Máme 1800, 1900 je příští příhoz. Still at 1800, giving a fair warning. Máme 1800, poslední možnost. A 1900, máme 2000, got it. So we are at 2000 euros, jsme na 2000 eurech, 2100 je příští příhoz. We're at 2000 euros, 2.1 is the next bid. 2000 it is, máme 2000, 2.1 will be the next, příští je tady 2,1. Stále na 2000, still at 2000, 2.1, máme 2100, we are at 2.1000 euros, 2.2 will be the next bid. Item number 20, 2.1000 euros, the current price, 2.1, 2.2 will be the next bid. Čili položka 20, stále na 2100 eurech, 2200 ve příští příhoz. Item 20, 2.1000, fair warning, next bid is 2.2.
and we are selling it for 2,100 euros. Congrats. Item number 21, Hunter's Arrest, starting at 500 euros. 500 euros we got. Položka 21 máme 500 euro, 550 je tedy příští příhoz. Položka 21 máme 500, item number 21 we are at 500 euros, so 550 will be the next. With 550 máme 550, we are at 550, so 600 will be the next. We're at 550, máme 550, 600 euro činí příští příhoz. 550 we are still, 600 will be the next bid. Položka 21, 550 euro, dáváme poslední varování, fair warning, and we are selling it for 550 euros, sold. Item number 22, Queen Mary Stuart, starting at 300 euros, položka 22, máme 300 euro, příští příhoz je 320, we are at 300 euros, so 320 will be the next. We are at 300 euros for item 22, položka 22 máme příhoz 300 euro, 320 je činí příští, položka 22, dáváme poslední varování, we're giving a fair warning on the item 22, if there is no one, we're selling it for 300 euros. Item number 23, starting also at 300 euros, položka 23, 300 euro, máme 300 euro. We got 300 euros, 320 will be the next. Máme 320 euro na telefonu, 320 was the phone bid. Yep, so 3 we have, so 340. I do see 320 here. Poprosím, máme 300 euro, 320 činí příští příhoz. We are at 300 euros, 320 is the next. Again, giving last chance, poslední možnost. Jsme na 300 euro a prodáváme sold for 300 euros on the phone. Item number 24, St. Mary Magdalene, starting at 800 euros, položka 24, začínáme na 800, we have 800, máme 800 euro, 800 we got, 850 will be the next, 850 činí příští příhoz, aktuálně jsme na 800, položka 24, item number 24, we are at 800 euros, 850, we have 850, máme 850, 900 činí příští příhoz, we are at 850, so 900 will be the next bid. 900, we got 900, máme 900, 950 činí příští příhoz. Položka 24, aktuálně na 900, 950 činí příští. 900 still, 950 will be the next. Item number 24, 950 we got, máme 950, příští příhoz tedy 1000. We're at 950 euros, 1000 will be the next bid. Položka 24, 950, 1000 euro bude činit příští příhoz. Item 24, giving a last chance. And fair warning, 1000, we got 1000, máme 1000. Příští příhoz je činí 1100. We are at 1000 euros, the next bid will be 1.1. Aktuálně na 1000 eurech, 1100 činí příští příhoz. Item 24, still at 1000, again, last chance, poslední možnost, and selling it for 1000 euros, prodáno za 1000 euro. Item 25, starting at 500 euros, položka 25, začínáme na 500 eurech. Položka 25, vyvolací částka činí 500 euro. Item 25, starting at 500 euros. Pokud si nikdo nenajde, if there is no one who wants to bid, then I will give a fair warning, poslední možnost. A přesouváme se na položku 26, moving on to item number 26, starting at 500 euros, položka 26, začínáme na 500 eurech. Item number 26, we are starting at 500 euros. All good in there? Okay, perfect. So item number 26, we have a 500, we got a bid at 500, máme položku a příhoz na 500, příští tady činí 550. We are at 500 euros, 550 will be the next bid, aktuální příhoz činí 500 euro, 550 je ten příští. Položka 26, item number 26, sitting at 500, giving a fair warning, poslední možnost a prodáváme za 500 euro.
Item number 27, portrait starting at 1,000 euros. 1-1. I got a 1-1 in there as well. Čili položka 27, máme 1100. 1-2. Okay, so we got 11, now we're at 1200. Byli jsme na 11 stech, jsme na 12 stech. Čili položka 27, aktuální příhoz činí 1200 euro, příští tady 1300 euro. Item 27, currently at 1200 euros. The next bid being 1.3, we got 1.3, máme 1300, 1400 tady činí příští příhoz. We are at 1.3 thousand euros, the next bid will be 1.4. Item 27, 1.3 still, 1.4 will be the next bid. Položka 27, aktuálně na 1300 eurech. Poslední možnost dáme. We are giving you a last chance to bid. And we're selling the item 27 at 1,300 euros sold. Item number 28, portrait starting at 800 euros, položka 27 portrét, kdy začínáme na 800 eurech. Položka 28, s velkou částkou 800, máme 800, we got 800, máme 800, 800 it is, 850 will be the next bid. Máme 800 euro, 850, tedy činí příští příhoz. We're at 800, 850 will be the next bid. Item number 28, still sitting at 800, 850 being the next bid. 850, we got 850, máme 850, 850 it is, 900 will be the next. 900 we got, jsme na 900, 950 will be the next. Jsme na 900 eurech, 950 příští příhoz. We are at 900 euros, 950 will be the next bid. Položka 28, aktuálně na 900 eurech. Opět dáme poslední možnost. Giving you a last chance. Fair warning. And we're selling the item 28 at 900 euros. Sold. Item number 29, pair of paintings starting at 700 euros. Položka 29, pár obrazů začínající na 700 eurech. Položka 29, vyvolávací částka činí 700 euro. Item number 29, 700 euros is the starting price. So item number 29, giving a fair warning, položka 29, dáváme poslední možnost. Fair warning on item 29 and moving on to item 30. Přesouváme se k položce 30, vyvolávací částka činí 300 euro. Item 30 with a 300 euros starting price. So item 30, 300 euros is the first bid on this item. Položka 300, vyvolávací částka činí 300 euro. Dáváme poslední možnost, giving a fair warning. And if there is no one, pokud se nikdo nenajde, tak se přesouváme k položce 31, moving on to item 31. In the workshop, starting at 800 euros, položka 31, začínáme na 800 eurech. Položka 31, vyvolávací částka činí 800 euro. Item 31, the starting price is 800 euros. I will give a fair warning. Dáme poslední varování a poslední možnost příhozu. A položku 31 označíme jako neprodanou, we will mark it as not sold, and moving on to item number 32. Item 32, portrait of an elegant man starting at 800 euros. Položka 32 začínáme na 800 eurech. So item 32, 800 euros is the starting price. 800 we got, máme 800 euro. 800 we got, 850 is the next. Aktuálně máme 800 euro, 850 tady činí příští příhoz. Aktuálně na 800, sitting at 800 euros. For item number 32, položka 32, 800 stále. 800 máme, we have 800, giving a fair warning. 850 we got, again waiting until the fair warning. So item 32, 850 it is. Aktuálně máme 850, 900 je tedy příští. We are at 850 euros, 900 being the next bid. So item 32, 850 still, giving you a last chance. Poslední možnost příhozu. And we're selling the item for 850 euros. Item number 33, starting at 500 euros. Položka 33 začínáme na 500 eurech.
Item 33 starting at 500 euros. Položka 33. Vyvolávací částka činí 500 euro. Item number 33, 500 euros is the starting price. I will give a fair warning. Dáme opět poslední možnost příhozu. Chvilku posečkáme. Let's wait a second. And we will move on to item number 34, starting at 1000 euros. Položka 34. Začínáme na 1000 euro. Položka 34. Vyvolávací částka činí 1000 euro. Item 34. We're starting at 1000 euros and waiting for a bit. 1000 euros we got, máme 1000 euro, příští příhoz tady činí 1100. Položka 34, aktuálně na 1000 euro, item number 34, currently at 1000 euros. The next bid is being 1100. So 34, let's give it a fair warning. Poslední možnost, last chance to bid. And we are selling the item 34 for 1000 euros. Prodáno. Item number 35, child laying in bed, starting at 1005 euros, položka 35, začínáme na 1500 eurech, 1500, máme 1500, 1600 činí příští příhoz. We are at 1.5 thousand, 1.6 is the next bid. Položka 35, aktuálně 1500, příští příhoz, tedy 1600 euro. Item 35, sitting at 1500 euros, the next bid being 1.6. Last chance to bid, poslední možnost příhozu, and we are selling the item 35 at 1500 euros. Item number 36, starting at 1500 euros, položka 36, začínáme na 15 listech. 1500 we got, 1.5 it is, 1.6 will be the next one. Aktuálně 1500, 1600, tedy příští příhoz, 1600. Máme 1600 na telefonu, 1700 je příští. We are at 1.6 thousand, so 1.7 will be the next bid. 1.7 we have over there. Máme 1700, 1800, tedy činí příští příhoz. 1800 we have 1.8 thousand, so 1.9 will be the next bid. Máme 1800 euro, 1900, 1900. We have 1.9, so 2000 will be the next. We are at 1.9, máme 1900, 2000, máme 2000. We are at 2000 euros, so 2.1, we have 2.1 over there. 2.2 will be the next. Máme 2100, 2200, to je příští příhoz. 2200, we have 2.2 thousand, 2.3 will be the next. Máme 2200 euro, 2300 činí příští příhoz. We are sitting at 2.2 thousand, 2.3, we have 2.2, 2.2, thank you, my fault. We have 2.2 thousand, so 2.3 will be the next bid. Máme 2200 euro, 2300, máme 2300, we have 2.3, so 2.4 will be the next. Máme 2300 euro na telefonu, 2400, 2.4 it is, we have 2.4, so 2.5 will be the next bid. Jsme na 2400, příští příhoz činí 2500 euro. 2.4 it is, 2.5 will be the next. It's finally 2.5, we have 2.5, máme 2500 euro. 2.5 it is, 2.6 is the next bid. 2.5 still, máme 2500, 2.6, máme 2.6, we are at 2.6 thousand. 2.7, máme 2700, 2.7 it is, 2.8 will be the next, we have 2.8, thank you. Máme 2800, 2900 je příští příhoz. We are at 2.8, so 2.9 will be the next bid. 2.8 it is, máme 2800, 2900, máme 2900, 3000 ve příští. 2.9 it is, 3000 will be the next. 2900, item 36, položka 36, 2900 stále, 3000 příští příhoz. Dáváme poslední varování, je poslední možnost, last fair warning and last chance to bid. A položku 36 prodáváme za 2900 euro. Gratulace. Položka 37, kdy začínáme na 4000 euro. Item 37 is starting at 4000 euros. Položka 37, vyvolávací částka činí 4000 euro. Item 37 starting at 4000 euros. It was quite a battle we got.
So item 37, still sitting at 4,000 euros. Položka 37 stále bez příhozu. Vyvolávací částka činí 4,000 euro. Položka 37 dáváme poslední možnost příhozu. Last chance to bet. And the item 37 is marked as unsold, neprodáno. Přesouváme se k položce 38, kdy začínáme na 5,000 euro. Položka 38, item 38, starting at 5,000 euros. Položka 38, item 38, Gabriel von Nutz, starting at 5,000 euros. Položka 38, vyvolávací částka je 5,000 euro. 5,000, máme 5,000, we have 5,000 euros, so 5.5 will be the next bid. Aktuálně máme 5,000 euro, příští příhoz činí 5,500. Stále na 5,000, 5,5 činí příští příhoz, we are at 5,000, so 5.5 will be the next 5.5. Máme 5,500, 6,000 bude příští příhoz. 5.5 it is, 6,000 will be the next bid. 6,000, we have 6,000, thank you. Máme 6,000, 6,500 je příští příhoz. We have 6,000 euros, 6.5 will be the next bid. 6,000 we got, máme 6,000, 6,5 je příští příhoz. 6.5, we got 6.5, máme 6,500, 7,000. Čekáme na 7,000, stále máme 6,5, 6.5 we got, 7,000 will be the next. Item 38, sitting at 6,500. Položka 38 stále na 6,500, poslední varování, last chance, last warning, and we are selling the item 38 for 6,500 euros. Item 39, horseman starting at 800 euros, položka 39, začínáme na 800 euro, čili položka 39, vyvolávací částka činí 800 euro. Kouká, máme spoustu netrpělivců na telefonu. Item 39, again without a bid, and we are moving on to item number 40. So item number 40 is starting at 6,000 euros. Who got the most? Kdo má kolik? 6,500. To vidí nejvyšší příhoz, čili 6,500, 6,5, 7,500, 7,5, 8, we have 8,000 euros, 8,5 will be the next. 8,5, máme 8,5, 9,000 příští příhoz. Máme 8,5 tisíce, 9,5, máme 9,5 tisíce, 10,000 čím příští příhoz. Máme 11,000. Už máme 11. We are at 11,000 euros, máme 11,000, 12,000 příští příhoz. 12 příští, máme 12 na telefonu. Máme 12,000, příští příhoz činí 13, máme 13, máme 13, 14 příští, 13 we got, 14 is next. 14, we have 14, we have 15, máme 15. Já se omlouvám, čili máme 15,000, 16 činí příští, 15, 16, we have 16, 17, 17, máme 17,000, 18 činí příští. We have 17,000, 18 will be the next bid. So item 40, currently at 17,000, the next bid being 18. Položka 40 jsme na 17 000, příští příhoz činí 18 000. Položka 40, stále na 17 000, 18 000 je příští příhoz, místnost se už uklidnila. The sales room is getting slightly less busy. We are waiting for another item. And I heard something about a bit. No, I did not. Čili stále máme 17 000, 18 000 bude příští příhoz. A dáváme poslední možnost. Let's give it a last chance. A položku 40. Máme 18 000. We have 18,000. A máme 19 000. We have 19,000, so 20 will be the next bid. Máme aktuálně 19 000, 20 000 činí příští příhoz. We are at 19,000, so 20 will be the next bid. 19,000 we got. Máme stále 19 000, 20 000 činí příští. Dáváme tedy poslední možnost. Let's give it a last chance. And item number 40 will be sold for 19,000 euros.
prodáno za 19 000 euro. Gratulace. Položka 41, bývalá částka činí 1500 euro. Item 41 is starting at 1,500 euros. I thought I saw a hand, I did not. So we are still waiting for a bit. Položka 41. Začínáme na 15 stech. Item number 41 with a starting price of 1,500 euros. Let's give it a fair warning. Dáme tedy poslední možnost a položka 41 bude neprodaná. Přesváme se a máme prodej? No, sorry, I'm too fast. Too fast. So item 41 unsold. Yes. Lovely, got it. Položka 41 neprodána, přesváme se k položce 42. 1000. Máme 1000 euro, 1100 roční příští příhoz. 1100, máme 1100, we are at 1100, at 1200, jsme na 12 stech. 1300, máme 1300, 13, 14. 1400 we got, 15 is the next, we have 15 over there. Máme 1500, 1600, máme 1600, příští příhoz tady 1700. 17, we have 1700, 1800 we got, so 19 will be the next. 1900 we got, 2000 we got. Máme 2000, 2100, máme 2100, 2.1 it is, 2.2, 2.2 it is. How about 2.3? We are at 2.2000, máme 2200, 2300 příští příhoz. We are at 2.2000 euros, 2.3 will be the next bid. Item 42, with a current bid of 2,200 euros and the next one being 2.3. I will give it a fair warning, poslední možnost příhozu a položka 42 sold for 2,200 euros, prodáno za 2200 euro. Položka 43, začínáme na 300 euro. Item 43 is starting at 300 euros. Položka 43, vyvolávací částka činí 300 euro. Item 43 with a starting price of 300 euros. Let's give it a wait. Chviličku posečkáme a pokud se nenajde příhoz, tak se přesuneme k položce 44. Moving on to item number 44. Portrait of a gentleman starting at 2000 euros. Položka 44, máme 2000, máme 2000. Příští příhoz tedy činí 2100. Aktuálně máme 2000, we are sitting at 2000 euros. 2.1 will be the next bid. Currently still at 2000 euros. 2.1 is the next. So item 44, still sitting at 2. Stále na 2000 u položky 44. Hezký úsměv. A pokud se někdo nenajde, dáme poslední možnost. Let's give it a fair warning. And we are selling the item for 2000 euros. Item number 45, Allegory starting at 8000 euros. He was first, got it. Čili máme 8000 euro nalevo. Máme 8500 euro. We have 8500, so 9000 will be the next. 9000, he was first. Jsme na 9000, 9500, máme 9500, 10 tady příští příhoz. 10 000 máme, we have 10,000 euros, 11, we have 11, how about 12? Jsme na 11 000, 12 000, máme 12 000, 13 000 příští příhoz. We are at 12,000 euros, 13 being the next bid, 13, we got 13 with him. You have to be faster, sorry for that. 13, stále máme 13 000, 14 000. Máme 14 000, we have 14,000, so 15 will be the next bid. We are at 14,000, máme 14 000. Čekáme případně na 15 000, máme 15 000, we have 15,000 euros. How about 16? Aktuálně jsme na 15 000, 16 000 bude činit příští příhoz. 16. Máme 16, we have 16,000 euros. How about 17? Položka 45, aktuálně na 16 000 eurech. 16 000 máme 17 000. We have 17,000 euros. 18 is the next bid. So 17,000 still. 18,000 euros waiting for a bidder. Stále na 17 000. Chviličku posečkáme.
Položka 45, dáváme poslední varování, last chance. And if there is not a bidder, then we will sell the item 45 for 17,000 euros sold. Item 46 starting at 3,000 euros. I saw your hand, thank you, 5. 5,5. Položka 46, aktuálně na 5,5 tisíce euro. Položka item number 46, currently at 5,500. So the next bid will be 6. Item number 46, položka 46, aktuálně na 5,5 tisících eurech. Od online přihazujícího 6 tisíc tradiční příští příhoz. Item 46, currently at 5,5 with an online bidder. And 6,000 will be the next bid. Item 46, 6,000 euros we got. Máme 6 tisíc euro, 6,5 tradiční příští příhoz. We have 6,000 euros, 6,5 will be the next. Item 46, currently at 6. Položka 46, aktuálně na 6 tisících, 6,5 činí příští příhoz. A položka 46, dáváme poslední možnost příhozu. Last chance to bid, fair warning, and we are selling the item for 6,000 euros, prodáno za 6 tisíc euro. Položka 47, začínáme na 500 euro. Item 47 starting at 500 euros. Item 47 with a starting price of 500 euros. Položka 47 vyhláváme na 500. Item 47 with a starting price of 500 euros. Let's just wait a second. No one. Moving on to item number 48. Položka 48, přesouváme se. Začínáme na 200. 220. Máme 220 euro. So 220 euros we got. 240 will be the next bid. Item 48, 14th station of the cross. Currently at 220 euros. 240 is the next bid. Položka 48, aktuálně 220 euro. Příští příhoz činí 240. Položka 48. Dáme poslední možnost. Let's give it a fair warning. Last chance to bid. And selling for 220 euros. Item 49, big painting starting at 700 euros. Položka 49. Začínáme na 700, 700. 700 euros we got. Máme 700 euro, 750 ten činí příští příhoz. 700 máme, 750 je příští. We are at 700 euros, 750 will be the next bid. Item 49, still at 700, položka 40 stále na 700. Příští příhoz činí 750. Položka 49, poslední možnost příhozu, last chance to bid. And we are selling the item 49 for 700 euros sold. Item 50, Four Seasons starting at 500 euros. Položka 50, čtveroročních období začínáme na 500 eurech. Item 50 starting at 500 euros and waiting for a bidder. Čekáme na přihazujícího na položku 500 euro, na položku 50. Příhoz byční na 500 euro. Počkáme chviličku, let's give it a second. And we will move on to item number 51. Přesouváme se k položce 51. Začínající na 100 eurech. Máme? 220. Máme 220 euro. We have 220 euros for the Harlequin. 260? 260 we got. Máme 260. 280 euroční příští příhoz. We are 260, 280 will be the next bid. Máme 260 euro, 280 tradiční příští. Item 51, položka 51, aktuálně na 260 eurech, 280 je příští příhoz. Item 51, currently at 260 euros. 280, máme 280, we have 280, so 300, máme 300, 320 je příští. We are at 300 euros, 320 will be the next bid. Položka 51, aktuálně na 300 euro. 51, 300 stále, 320 je příští příhoz. Still sitting at 300 euros, 320 will be the next. So item 51, let's give a last chance. Still sitting at 300 euros, poslední možnost příhozu na položce 51 a prodáváme za 300 euro. Prodáno. Položka 52, začínající na 500 eurech. Item 52 is starting at 500 euros. Položka 52, vyvolávací částka činí 500 euro.
Item 52 with a starting price of 500 euros. Again, let's just wait a second. I will take a sip. And item 52 will be marked as unsold. Přesouváme se k položce 53. Item 53 is starting at 300 euros. 300? Máme 300 euro na telefonu, 320 je příští příhoz. We have 300 euros on the phone, 320. We have 320, máme 320. 340, čím příští příhoz. Aktuálně máme 320. 340, máme 340. 360 tedy. 350, máme 350 euro, poprosím o menší úpravu. Necháme příští příhoz na 360. We have 350 now, so 360 will be the next bid. 350 it is. 370. So 370 we have. 390 will be the next bid. 380. Okay, got it. Let's change the rules all the way up and down, up and down. So 380 we got. Máme 380. Další příhoz dáme na 400. Další dáme na 400 bez výjimek tentokrát. Čili máme 450. Tak proč ne? So 450 we got. 470 should be the next one. If we would be doing it by the rules. So 450 it is. Máme 450. Správně by příští příhoz měl činit 470. Kdo ale ví? Čili máme 450. We are at 450 euros. I will give you a shot at anything above it. Expect 370 because that's not the answer we want apparently. So item 53 still at 450 euros. Položka 53 stála na 450. Poslední možnost. Last chance to bid. All good in there? Let's just wait a second. Back to the track. Lovely. So selling it for 450 euros. Prodáno za 450 euro. Položka 54 začínáme na 500 eurech. Item 54 is starting at 500 euros. Položka 54, vyvolávací částka činí 500 euro. Item 54 is starting at 500 euros. Položka 54, vyvolávací částka činí 500 euro. Klidně i 499. Item 54, still without the bidder, and we are moving on to item 55. Přesouváme se k položce 55. Vyvolávací částka činí 500 euro. Item 55, the starting price is 500 euros. And from what I was told, some paintings may appear darker than they are in reality, especially with these photos. So just keep that in mind while bidding on this one. With a starting price of 500 euros. No one, položka 55 neprodána. Přesouváme se k položce 56, k portrétu začínáme na 500 eurech. Item 56 starting at 500 euros. Item 56 will be starting price of 500 euros. And there is no one. Čili položka 56 označíme za neprodanou. We'll mark it as unsold and moving on to item 57 King David. Starting at 1500, položka 57. Vyvolávací částka 1500 euro. Položka 57. Vyvolávací částka činí 1500. Item 57, 1500 is the starting price. Again, let's just give it a second. Chviličku posečkáme. Ale poslední možnost příhozu, last chance to bid. And moving on to item number 58. Item 58 is starting at 800 euros, položka 58, začínáme na 800 euro. Item 58 with a starting price of 800 euros. I thought I saw a hand, I did not. Čili položka 58, vyvolávací částka činí 800 euro. Počkáme na případný příhoz. Teď se přesouváme se na 59. Moving on to 59, starting at 1000 euros for this portrait. Položka 59, vyvolávací částka činí 1000 euro. Položka 59, vyvolávací částka je 1000 euro. Item 59 will be starting price of 1000. No one? 59 still, yeah. Okay. Do you have a better?
Okay, then moving on to 60. Přesouváme se k položce 60. Máme příhoz na 500 eurech. We have a bidder at 500 euros, so 550 will be the next bid. Aktuálně jsme na 500 eurech. Příští příhoz tedy činí 550. Položka 60, aktuálně na 500. Item 60 currently at 500 euros. 550 will be the next bid. Item 560, setting at 500 last chance. Poslední možnost příhozu. A položku 60 prodáváme za 500 euro. Sold for 500 euros. Položka 61, portrét začínající na 800 eurech. Item 61 is starting at now quite the usual 800 euros. So item 61, 800 euros is the starting bid for this one. Well, just again, wait a second. Počkáme chviličku na případný příhoz. No one, nikdo. Přecházíme na položku 62, moving on to item 62. Portrait of a noble gentleman starting at 800 euros. Položka 62 začínáme na 800 euro. Čili položka 62. Vyvolávací částka činí 800 euro. Položka 62, item 62, with a starting price of 800 euros. Tak. Položka 62 bez příhozu. Without a bid, moving on to item number 63, portrait of an old man, starting at 100 euros. 110, got it. Máme příhoz 110 euro, příští příhoz tedy bude 120. We have 110 euros, the next bid is 120. Aktuálně máme 120, máme 120. We have 120, so 130 will be the next bid. Máme 120 na platformě LiveBid, 130 euro, tedy bude příští příhoz. 120 we got, 130 will be the next bid. Currently at 120 euros, stále na 120. Dáváme poslední možnost. Let's give it a fair warning. A položku 63 prodáváme za 120 euro. Gratulace. Položka 64 s vyvalací částkou 1500 euro. Item number 64, portrait of a gentleman starting at 1500 euros. Položka 64, začínáme na 1500 eurech. Item number 64 with a starting bid of 1500 euros. Again, let's just wait through that. And if there is no one, then moving on to item 65. Portrait of a sitting child, starting at 800 euros. Položka 65, začínáme na 800 eurech. Položka 65, vyvolávací částka činí 800 euro. Item 65 is starting at 800 euros. And again, if there is no one, then we'll move on to item 66. Přesouváme se k položce 66, která začíná na 3000 eurech. Item 66 is starting at 3000 euros. Položka 66 začíná na 3000 eurech. Počkáme na případný příhoz. Let's just wait for a bit if there may be one. So item 66, 3000 euros is the starting price. Waiting for a bit and there is no one. So giving a fair warning. Poslední možnost příhozu. A přecházíme na položku 67, item number 67, with a starting bid of 1500 euros. Položka 67, vyvolávací částka 1500 euro. Item 67, minimum price is 1500 euros. I'm giving it a fair warning. Poslední možnost příhozu. Položka 67 označíme za neprodanou. Unsold, and moving on to item 68, self-portrait in later years of the painter, starting at 1800 euros. Položka 68, vyvolávací částka činí 1800 euro. Item 68, starting at 1800 euros. Položka 68 začínáme na 1800 eurech. Item 68, with a starting price of 1.8. Again, giving it a fair warning. Poslední možnost příhozu.
A přicházíme k položce 69, moving on to item number 69, starting at 1000. Máme 1000 euro příhoz, příští 1100, máme 1100. We are at 1100 euros, 1200 euros, máme 1200 euro, příští činí 1300, máme 1300. 13 we got, máme 1300, příští příhoz činí 1400 euro. We are at 1300 euros, 14 is the next bid. Item 69 currently at 1.3 thousand. 1.4 máme 1400. 1500 máme 1500. Máme 1500 či 1600 činí příští příhoz. 1.5 it is. 1.6 will be the next one. Stále na 1500 eurech. Stále 1500. 1600 činí příští příhoz. 1.5 it is. 1.6 is the next one. Máme 1600, máme 1600, máme 1700, máme 1700. We have 1.7 thousand now. 1.7 it is. 1.8 will be the next. 1.8 we got a surprise bidder. 1.9 got it, back to the basics. So 1.9 it is. Máme 1900 euro, 2000 činí příští. We are at 1900 euros. 2000 will be the next bid. Máme 1900. Máme 2000, máme a 100, máme 200, máme 2200. We have 2.2 thousand euros. It's going left to right and left to right. Hezky zleva doprava je ping-pong. Čili máme 2200, příští příhoz činí 2300, 2300 máme 2300, 2400, 2500. To je překvapení. Máme 2500, příští příhoz 2600. We have 2500, 2.6 will be the next bid. Máme 2500, příští příhoz činí 2600. Aktuálně stále na 2500. Příští příhoz by byl 2600. Still at 2500. 2.6 máme 2600. Koukneme se na obvyklou stranu, jestli náhodou tam nebude příhoz. Currently at 2.6 thousand, he is smiling there like his boy angel, but not raising his hand with a bid. Čili máme 2.6. Still at 2.6 thousand, waiting for a bid. I will give a fair warning. Poslední možnost příhozu. Stále 2.6. A prodáváme za 2600. Gratulace. Položka 70. Vyvalací částka činí 3000. Item 70 portrait of a lady starting at 3000 euros. 3000 we got. Máme 3000 euro. Příští příhoz činí 3200. We have 3000 euros, 3.2 will be the next bid. Položka 70 aktuálně na 3000. Příští příhoz by byl 32 000. Položka 70, item 70, currently at 3000 euros. Still sitting at 3, next bid being 3.2. Giving a fair warning. 3.2, got it. Máme 3200. Příští příhoz tady činí 3400. Máme 3.2. Příští bude 3.4. We are at 3.2 thousand. 3.4 would be the next bid. Again, just let's wait a second. Dáme poslední možnost příhozu. Last chance to bid. Item 70, currently at 3.2 thousand euros, is being sold. Prodáváme za 3200 euro. Položka 71, začínáme na 400. 400 you got. So item 71, we are at 400 euros. 420 will be the next bid. Item 71, currently at 400 euros. Položka 71, začínáme na, máme 420. Máme 420, we have 420, 440. 440 it is. How about 460? Máme 440. Příště 460, máme 460, co takhle 480. Máme 480. How about 500? We are at 480 euros. 500 euros it is. Máme 500 euro. 550 máme příště. 500 euro stále. 500 euros still. Waiting for 550. 550, we have 550, máme 550. Co takhle 600? 550 máme. 550 we got. 600 euros is the next bid. 550 still, stále 550. Máme poslední možnost, fair warning.
And we're selling the item 71 for 550 euros. Sold. Item 72 starting at 300 euros. Položka 72. Začínám přiřazování na 300 eurech. Položka 72. 300 euro je vyvolávací částka. 300 euros is the starting price for item number 72. And item number 72, let's give it a second. Opět poslední chvilka na případný příhoz. Varování. Fair warning. And moving on to item 73. Starting at 300 euros, položka 73. Začínáme na 300 euro. Položka 73. Vyvolávací částka činí 300 euro. Item 73 starting at 300 euros. Položka 73. Waiting for a bidder for item number 73. Giving a fair warning. Poslední možnost příhozu. Neprodáno. Přesouváme se k položce 74. Item 74. 700 euros we got. Máme 700 euro. 750 tradiční příští příhoz. 700 euros we got. 750 would be the next bid. 700 euros it is. Máme 700 euro. 750 činí příští příhoz. 750 we got. Máme 750 euro. 800 by byl příští. Jsme na 750. Můžete přehazovat na 800. 750 it is. You can bid at 800 euros. 800 euros we got. Máme 800 euro. 850 tedy příští příhoz. We are at 800 euros. 850 is the next bid. 800 euros still. Stále 800 euro. Poslední možnost příhozu. Last chance to bid. And we are selling 850. Got it. Thank you. We have 850, máme 850. So takhle 900. How about 900 when we are at 850? So still sitting at 850. Next bid being 900. Stále máme 850. Čekáme na 900. 850 it is. Again, fair warning apparently seems to be working. So giving a fair warning. Last chance to bid. Poslední možnost příhozu. A prodáváme za 850. Tentokrát už finálně. Položka 75 začínáme vyvolávat na 600 eurech. Item 75 is starting at 600 euros. Item 75, 600 euros is the starting price. Položka 75 začíná na 600 eurech. Položka 75 vyvolává na 600. Zase chviličku počkáme, let's wait a sec. Last chance to bid. Poslední možnost. Neprodáno. Přesouváme se k položce 76. Začínáme zde na 100 eurech. Item 76 is starting at just 100 euros. Čili položka 76. Vyvolávací částka činí 1000 euro, 100 euro. Item 76. Not with a 10x markup. So still at 100 euros without a bid. Let's give it a sec. Poslední možnost příhozu, last chance to bid. And moving on to item 77, starting at 500 euros, položka 77, začínáme na 500 eurech. Položka 77, začínáme na 500. Let's see if there is a bidder for item number 77 at 500. Fair warning, poslední možnost příhozu, neprodáno. Unsold, moving on to 78. Mare with child starting at 800 euros. Položka 78, začínáme na 800 eurech. Položka 78, item 78, starting price here is 800 euros. Položky 78 je vyvolávací částka 800. Čili položka 78, posečkáme. Last chance to bid, poslední možnost příhozu. Unsold and moving on to item number 79. Starting at 400 euros, we got 400 euros over there. Položka 79, už máme 400 euro. Příští příhoz tedy 420. Položka 79, aktuálně máme 400, 420, máme 420, 440, máme 440, co takhle 460. 460, máme 460, 480. 480 we have, how about 500?
We have 500 we got. 550 we got. Máme 550 euro. 550 we got. 600. We have 600 euros. How about 650? 600 euros we got. U položky 79 jsme na 600 eurech. 650 je činí příští příhoz. 600 euros it is. 650 is the next one. Item 79. Položka 79, aktuálně na 600. Poslední možnost příhozu. Last chance to bid. And we're selling 650. We have 650. Got it. Máme 650 euro. Čili příští příhoz činí 700. Jsme na 650 euro. Příští příhoz činí 700. 650 we got. 700 euros is the next bid. And item 79, giving fair warning, poslední možnost příhozu. Ještě jednou a prodáváme. Let's sell it. 650 euros sold. Item number 80, starting at 400 euros. Položka 80 na 400. Tak, 400 vlastně několikrát, kdo má víc než 400? Who has more than 400 euros? No one. Let's give it over there. So 400 euros on the phone, 420. Máme 420, 440, máme 440, so 440, 460, máme 460, 480 je příští. 460 it is, 480, 480 we have 480, so 500 is the next. 500 we got, 550 is the next. 550 we have, so 600 euros is the next. 600 máme 600, 650 tedy příště. 650 máme 650, so takhle 700, 700 we got, we have 700, so 750. 750 we have, so how about 800? 800 we have, 850 is the next. 850 we have, so how about 900? So 850 it is. 850 máme, co takhle 900. Máme 900. 950 we have, how about 950? So 900 still, máme 900 euro. 950 máme 950. We have 950, how about 1000? We have 950, 1000 is the next bid. Máme 950 euro, 1000 činí příští příhoz. 950 it is, 1000 will be the next. Máme 950 euro, příští příhoz činí 1000. A položka 80. Máme 1000. We have 1000 euros for the item 80. So 1100 euros will be the next bid. Máme 1000 euro, příští příhoz činí 1100. Item 80, currently at 1000 euros, fair warning, last chance to bid, poslední možnost příhozu, and we are selling for 1000 euros, sold. Item 81, 1500 euros we got, 1005, máme 1500 euro, na položce 81 příští příhoz je tedy 1600. Aktuálně máme 1500, we have 1500, 16. We have 16, so the next bid will be 1.7. 1.6 it is, 1.7 will be the next. Aktuálně máme 1600 euro, příští příhoz činí 1700, máme 1700, we have 1.7, so 1.8 will be the next. We have 1.7, with a phone bidder, 1.8 will be the next one. Currently at 1.7 with Juliana. Aktuálně máme 1700, 1800, 1800, máme 1800, 1900 je příští. 1.8 it is, 1.9 is the next bid. So 1.8 it is, 1.9 will be the next bid. Aktuálně 1800, 1900, máme 1900, we have 1.9, with a phone bidder, 2000 is the next bid. We have 1.9 still, next bid is 2, aktuálně 1900 euro, příští příhoz činí 2000. Položka 81, aktuálně na 1900 eurech. Item 81 still at 1900 euros. I'm giving a fair warning. Poslední možnost příhozu. And we are selling the item for 1900 to a phone bidder. Sold. Item number 82, Venus starting at 5000 euros. Položka 82. Začínáme vyvolávat na 5000, máme 5000 with 5000 euros. So 5.5 will be the next. Položka 82, máme 5000 euro, 5,5 činí příští příhoz. We have 5000, how about 5.5? 5000 euros we got, 5.5 is the next bid. Aktuálně máme 5000 euro,
5,5 činí příští příhoz. 5,5 máme 5,5, we have 5,5, how about 6? Máme 5,5 tisíce, příští příhoz na položce 82 činí 6 tisíc. 5,5 currently for the item 82, 6,000 will be the next bid. Item number 5,5, item number 82, still 5,5, last chance, poslední možnost příhozu, and we are selling the item 82 for 5,500 euros. Item number 83, the whole family is starting at 1,000 euros. Položka 83, začínáme na 1,000 euro. Položka 83, 1000 euro je vyhledávací částka. Item 83, 1,000 euros is the starting price. Let's just give it a second. If there is no one, then moving on to item 84. Přesouváme se k položce 84. Vyhledávací částka zde činí 400 euro. Item 84, starting price is 400 euros. Položka 84, začínáme na 400 eurech. Item 84, with a starting price of 400 euros, giving it a fair warning, last chance to bid, poslední možnost příhozu a tím pádem neprodáno. Přesouváme se k položce 85, kdy začínáme na 2000 eurech. Item 85, starting at 2000 euros. Položka 85, vyvolávací částka činí 2000 euro. Item 85 is starting at 2000 euros. So item 85, with a starting price of 2000 euros, and I'm thinking of taking a small break. What do you think? Yes. So item 85, we will mark it as unsold and take a 10 to 15 minute break. Položka 85 tím pádem neprodána. Aukci na 10 až 15 minut pozastavíme a menší přestávka a hned se k vám zpátky vrátíme.
Yes. Yes. Tak, děkujeme za strpení, jsme zpět. Thank you for your patience. We are back. And let's hop into item number 86, starting at 300 euros. Položka 86, začínáme rovnou na 300 eurech. Položka 86. Item 86, starting price is 300 euros. Začínáme na 300, počkáme si chviličku. Let's just wait a second. Not sold. Moving on to item 87, přesláme se k položce 87, kdy začínáme na 3000 eurech. Item 87, we are starting at 3000 euros. Položka 87, item number 87, the Emperor, starting at 3000 euros. Položka 87, 3000 vyvolávací částka. Opět počkáme na případný příhoz. Let's wait for a bit. And if there is no one, then moving on to item number 88. Marry with Child, starting at 1000 euros. Položka 88, zde začínáme na 1000 euro. Položka 88, vyvolávací částka činí 1000 euro. Item 88, 1000 euro is the starting price. Item 88, starting with 1000 euros, still no one. Giving a fair warning, poslední možnost. A přicházíme k položce 89, která začíná na 2000 eurech. Item 89 is starting at 2000 euros. We haven't had a bidder in quite a while, so please do not hesitate and put your hand up. Položka 89, 2000 vyvolávací částka, stále čekáme na přehazujícího, už dlouho žádný nebyl. Čili neváhejte, zvedejte ruku, ale pokud se nenajde, tak se přesouváme k položce 90. Moving on to item number 90. Nativity starting at 4000 euros. Položka 90. Dražit začínáme na částce 4000 euro. Položka 90, item number 90, with a starting price of 4000 euros. Item 90, 4000 euros is the starting price, again giving a fair warning, poslední možnost příhozu. And if there is no one, then we are moving on to item number 91. The conversion of Paul starting at 1500 euros. Položka 91, začínáme na 1500 euro. Položka 91, 1500 je vyvolávací částka. Item number 91, 1500 euros is the starting price, again giving a fair warning. Poslední varování a přesouváme se na položku 92. Item number 92 is starting at 1500. We have 1500 euros on the phone. 1500 euro máme na telefonu, 1600, tradiční příští příhoz. 1600, máme 1600, 1700, 1600 euros it is, 1.7 will be the next. Aktuálně máme 1600 euro, 1700, máme 1700 euro with 1.7 thousand, so 1.8 is the next bid. Currently at 1.7 with a phone bidder, 1.8, máme 1800, 1900, 1.8 it is, 1.9 will be the next one. So currently 1.8 thousand, aktuálně 1800 euro, 1900, máme 1900 na telefonu, with 1.9 over the phone. So 2000 euros is the next bid. Currently at 1.9, aktuálně máme 1900 euro, příští příhoz činí 2000. Still sitting at 1.9 thousand, the next bid being 2000. I'm giving a fair warning. Poslední možnost příhozu. And we are selling to a phone bidder for 1.9 thousand euros. Congrats. Item number 93, rest on the flight into Egypt, starting at 1.5, máme 1500 euro, děkuju, 1600, tedy činí příští příhoz. Máme 1600, máme 1,6 tisíce, 1,7, tedy činí příští. Aktuálně 1600, with 1.6, 1.7 will be the next bid. Máme 1600 euro, 1700, činí příští příhoz. Máme 1700, with 1.7, how about 1.8? Máme 1700 euro, 1800 je příští příhoz. Still sitting at 1.7 thousand, giving a fair warning. 1800, máme 1800, with 1.8 thousand, how about 1.9? 1800 máme, příští příhoz činí 1900. Stále 1800, 1.8 still, 1.9 being the next bid. Fair warning. Poslední možnost příhoz.
1.9. Invaldo was quicker, so 1.9 it is over there. Ale pořád je možnost za 2000, neděsme se. Čili 1900 máme, 2000 činí příští příhoz, 1.9 thousand euros it is, 2000 is the next bid. Stále 1900, čekáme na případně 2000. Last warning, poslední možnost příhozu, and we're selling the item for 1.9 thousand euros. Sold. Item number 94, starting at 4,000 euros, položka za 4000, 4000 máme tam. We have 4,000 euros, so 4,250 will be the next bid. Máme 4000, 4250, máme 4250, 4,5 bude příště. 4.25, we have 4.5, thank you. Máme 4500, 4750 bude příští příhoz. We have 4,500, 4,750, 4,750 it is, 5,000 will be the next. Máme 4750, 5000 činí příští příhoz. We're at 4,750, 5,000 is the next bid. 5,000 it is, thank you. 5,5, máme 5500, příští je 6000. 5,5 it is, waiting for 6. We have 5,500, máme 6,000 it is, thank you, máme 6000. 6,5 máme 6,5. 6,5 it is, waiting for 7. Máme 6,500, příští příhoz činí 7000. 6,5 it is, waiting for 7. Stále 6,500. 7000. Máme 7000. Máme 7500. We have 7,5. How about 8? 7,500 máme, 8000 činí příští příhoz. Položka 94, aktuálně na 7,500. Příští příhoz činí 8. Item 94, currently sitting at 7,500. Giving a fair warning, poslední možnost příhozu. A prodáváme za 7,500 euro, prodáno. Gratulace. Položka 95, začínáme na 15 stech. Item number 95, starting at 1,500. Yeah, let's give it to the phone bidder. 1,5 it is, thank you. 1.6, got it. Máme 1600, příští příhoz teď činí 1700. 1.6 thousand it is, 1.7 will be the next bid. Aktuálně máme 1600, 1700, máme 1700, 1.7 we have, 1.8 will be the next. Máme 1700 euro, 1800 činí příští příhoz. 1.7 it is, with a phone bidder, 1.8 will be the next one. Item 95, položka 95, aktuálně 1700. Item 95 still at 1700, giving a fair warning, poslední možnost příhozu, and selling it for 1.7 thousand to a phone bidder. Item number 96, starting at 2,000 euros, položka 96, začínáme zde na 2000 euro. Položka 96, item number 96, starting at 2,000 euros. Currently we have waves of bidding and not bidding. Now we're at 2000 euro máme, děkuju. Pípání rychlejší než ruka, ale máme 2000 euro, to je dobře. 2100 máme taky. We have 2.1 thousand, so 2.2 is the next bid. A máme aktuálně 2100, 2200 činí příští příhoz. 2.1 thousand it is, 2.2 will be the next bid. Máme 200, 2200 činí, máme 2200, 2300 činí příští příhoz. We have 2.2 thousand euros, 2.3 will be the next. Aktuálně máme 2200 euro, 2300 je příští příhoz. Položka 96, aktuálně 2. Máme 2.3, máme 2300. Příští tady 2400. We have 2.3 thousand euros, the next bid will be 2.4. Item 96, currently 2.3 thousand, položka 96, aktuálně na 2,3 tisíce. Příští příhoz 2.4, máme 2.4. Co takhle 2.5? 2.4 it is, 2.5 will be the next one. Položka 96, máme 2400. We have 2.4 thousand euros on the item 96, next bid being 2.5. I'm giving a fair warning, poslední možnost příhozu, and selling for 2.4, prodáno za 2400. Gratulace. Item 97, starting at 3000 euros, položka 97, začínáme zde na 3000 euro. Opět nemusíme čekat až do poslední chvíle, klidně přehříte dřív. Item 97,
starting at 3,000 euros and waiting for a bit. Item 97 without a bit, and I will give again just a short moment. And if there is no one for item 97, let's mark it as unsold, neprodáno, a přesouváme se na položku 98, kdy začínáme dražení na 5,000. Item 98, here we are starting at 5 with 5,000, thank you. Máme 5,000, příští příhoz činí 5,500. 5,000 euros we have, 5,5 is the next bid. Máme 5,000 euro, 5,500 činí příští příhoz. Položka 98, 5,000 máme aktuálně, příští příhoz činí 5,500. 5,000 euros we do have, 5,5 is the next bid. I'm giving a fair warning. 5,5 máme 5,500. 5,5 we have, 6,000 is the next bid. Máme 5,500, 6,000 tady činí příští příhoz. Položka 98, stále na 5,5, příště by to bylo 6,000. Poslední možnost příhozu, last chance to bid, giving a fair warning, and we are selling the item 98 for 5,500 euros, prodáno za 5,500 euro. Položka 99, zde začínáme na 1,500 eurech. Item 99 starting at 1,500 euros. Položka 99, vydělávací částka činí 1,500 euro. Item 99 with a starting price 1,500, máme 1,500. 1,500 we do have, 1,6 is the next bid. Položka 99 aktuálně na 1,500 eurech, 16 činí příští příhoz. 1,500 it is. For item 99, 1,6 is the next bid. Položka 99 stále na 1,500, giving you last chance to bid, poslední možnost příhozu, a položku 99 prodáváme za 1,500 euro, prodáno. Položka 100, zde začínáme na 3,000 euro. For item number 100, we are starting at 3,000 euros. Item number 100, with a starting price of 3,000 euros, položka 100, vyvolávací částka činí 3,000 euro. Item number 100, giving a fair warning, poslední možnost příhozu, unsold. Moving on to 101, with a starting price of 6,000 euros, položka 101, vyvolávací částka činí 6,000 euro. Položka 101, item number 101, starting price here is 6,000 euros. Čili položka 101, poslední možnost příhozu, 101, last chance to bid. And if there is no one, then unsold. Přesouváme se k položce číslo 102, začínáme na částce 800 euro. Položka 102, item 102, starting at 800 euros for baptism. So 800 máme 800 euro, děkuju, 800 máme, 850 je příští příhoz, 800 euros we have, 850 we have, thank you, máme 850, 900 tedy činí příští příhoz. Položka 102, aktuálně máme 850, 900 euro, 950 tedy příští příhoz. 900 máme, 900 we got, 950 we got, so that one first, sorry for that. Máme 950, 1000 euro, máme 1000 euro, už se podařilo. Gratulace. Čili 1000 euro máme, 11 je příští příhoz, 1000 we have, 1100 euros will be the next bid. So currently at 1000 euros, aktuálně na 1000 euro, 1100 je příští příhoz. Položka 102, aktuálně na 1000, dáváme poslední varování, last chance to bid, and we're selling it, prodáno za 1000. Gratulace. Položka 103, začínáme vyvolávat na 4000 euro, item 103, starting at 4000 euros. Čili položka 103, vyvolávací částka je 4000 euro. Item number 103 is starting at 4000 euros. I hear the phones being buzzed up for item 104, so let's not prolong it for too long. Unsold, neprodáno, a přesouváme se k položce 104. Začínáme na 2000, viděl jsem tam 2001.
So 2000 we have, 2.1 is the next. Aktuálně máme 2000, příští příhoz tedy 2100. Máme 200, děkuju. 2200 příští příhoz. 2.1 we have, 2.2 is the next bit. 2.2, thank you, máme 2200. Příští příhoz tedy 2300. 2300, nový přihazující. We have 2.3, so 2.4 is the next bit. 2.4, thank you, we have 2.4, máme 2,4 tisíce. Co třeba 2,5? Máme 2400, 2,5, činí příští příhoz, 2.4 it is. 2.5, thank you, we have 2.5, 2.6 is the next bit. Aktuálně máme 2,5 tisíce příhoz, příští tady 2,6 tisíce. Máme 2,6, thank you, 2.6 we have, how about 2.7? Máme 2,6 tisíce, 2700 je příští příhoz. 2,6 máme, we have 2.6, 2.7 is the next bit. So 2.6 it is still, stále 2600. Poslední možnost příhozu, last chance to bid. And selling it to a phone bidder for 2.6 thousand, prodáno po telefonu za 2600 euro. Položka 105, začínáme na 1500. Item 105, 1500 it is, 1.5, 1500. Skvěle, děkuju. Čili máme 1500 euro. Příští příhoz tedy činí 1600. Položka 105, item 105, 1.6, máme 1600. Koukám, že tu krásně mixují angličtinu řečenou dohromady v jedné větě. Čili máme 1600 euro. Potřebuji si kýchnout, nepotřebuju. Příští příhoz tedy 1700. 1800, překvapení, 1.8 we have, 1.9 is the next bit. Máme 1800. Příští příhoz tedy činí 1900. Položka 105, aktuálně na 1800. 1900, máme 1,9 tisíce. We have 1.9 thousand, so 2000 euros is the next bit. 1.9 we have still 2000 euros. We have 2000 euros, máme 2000. 2100 činí příští příhoz. Máme 2000, we have 2000 euros. 2.1 will be the next bit. Item 105, currently 2000, 2.1, máme 200, děkujeme. 200 máme, 2200 je příští příhoz. 2.1 it is, 2.2 is the next one. 2.1 still, aktuálně 2100. Příští příhoz je 2200. Let's give a last chance to bid. Poslední možnost příhozu. And we're selling the item 105 for 2100 euros, prodáno za 2100 euro. Položka 106, bývalá částka činí 3000, item 106 with a starting price of 3000 euros. Položka 106, bývalávací částka činí 3000 euro. Item 106, 3000 euros we have, máme 3000 euro na položce 106. We have 3000 euros for item 3.2, thank you. We have 3.2, máme 3200 euro na položce 106. Item 106 currently at 3.2 thousand euros, the next bid being 3.4. Item 106 sitting at 3.2, položka 106 máme 3200. Příští příhoz činí 3400. Item 106 currently still at 3.2 thousand, giving a fair warning and last chance to bid. 3.4, thank you. Máme 34 tisíce. 3.6 tedy činí příští příhoz. 3.4 thousand we have, 3.6 is the next bid. 3.4 still, aktuálně stále 3400, 36 tisíce je příští příhoz. 3.4 still, again, last chance to bid, poslední možnost příhozu a prodáváme, let's sell it for 3.4 thousand euros. Item 107, položka 107, s vyvarovací částkou 6000 euro. Item 107 with a starting price of 6000 euros. Položka 107, item 107, starting price here is 6000 euros. Let's wait a second, giving a fair warning. Last chance to bid for you. Poslední možnost příhozu pro český mluvící stranu. A neprodáno, přesouváme se dále k položce 108. Item 108, 200 euros we have.
We have 200 euros, máme 200 euro, 220 tradiční příští příhoz. For this painting, item 108, currently at 200 euros, příští příhoz na položce 108 by činil 220. Still sitting at 200 euros, 220 is the next bid. Last chance to bid. Poslední možnost příhozu. A prodáváme za 200 euro. Prodáno. Položka 109. Začínáme dražit na 400 euro. Item number 109. Starting at 400 euros. 420. Item number 109. 440. So item number 60. 460 it is. 480. 480 it is. Thank you. Máme 480. Co takhle 500? Máme 500. Děkuju. So 500 euros it is. 550 is the next bid. Should be the next bid. That's why I said should be. So 520 it is. Máme 520. Příští příhoz může být cokoliv mezi 550 a 570. So 520 it is. 550 to 570 could be the next bid. Item number 109 currently at 520 euros. Položka 109 aktuálně na 520 euro. Dáme poslední varování. Last chance to bid. Item number 109. 520 it is and selling it for 520 euros. Item number 110. We are starting at 3000 euros. Položka 110. 3000 máme, 3000 máme, 3000. We have 3000 euros, so 3.2 is the next bid. Položka 110, aktuálně máme 3000 euro, 3200 bude příští příhoz. Máme 3000, 3000 we have, so 3.2 is the next bid. Položka 110, 3200, máme 3,2 tisíce, 3,4 bude příští. We have 3.2 thousand euros for the item 110. 3.4 is the next bid. We are giving a last chance to bid. Poslední možnost příhozu. And that item number 110 sold for 3,200 euros. Item number 111 starting at 4,000 euros, položka 111. Začínáme dražit na 4000 euro. Položka 111. Vyvolávací částka činí 4000 euro. Položka 111. Začínáme dražit na 4000. Item number 111 starting at 4,000 euros. And if there is no one to bid, I'm giving a fair warning. Poslední možnost příhozu. A přesouváme se k položce 112. Vyvolávací částka činí 2000 euro. Item number 112. Starting price is 2000 euros. Položka 112. Vyvolávání začíná na 2000. Item number 112. Starting price is 2000 euros. Again, giving you a last chance to bid. Poslední možnost příhozu na položce 112. A pokud se zde nikdo nenajde, tak se přesouváme dále na položku 113. Item number 113 with a starting price of 3000 euros, položka 113. 3000? Máme 3000. 3000 máme, 32 000 příští příhoz, 3000 we have, 3.2 is the next bid. Currently we have 3000 euros, 3.2 will be the next bid. Item máme 32 000, děkuju. Máme 32, 34, 34 máme 34. Co takhle 3,6? 3.4 we have, 3.6 is the next bid. Item number 113, položka 113, aktuálně na 3,4 tisíce, 3600, nový přihazující, 3,6 máme, 3,8 tedy příští příhoz. 3.6 it is, 3.8 is the next bid. Položka 113, aktuálně máme 3,6 tisíce, příští příhoz činí 3,8. Poslední možnost příhozu, last chance to bid. If there is no one, 3.8, máme 3,8 tisíce. We have 3.8, 3,8 máme, tady 4 tisíce, je tedy příště. Máme 3,8,
4000 je příští příhoz. 3.8 we have. 4000 euros is the next bid. Again, last chance to bid. Poslední možnost příhozu. And we're selling it 3,800 euros. Item number 114, starting at 3,000 euros, položka 114, dražení začíná na 3000 euro. Položka 113, vyvolávací částka činí 3000 euro. Item number 114, with a starting price of 3,000 euros. Again, I will just give a fair warning, not to drag it for too long. Poslední možnost příhozu. A přesouváme se na položku 115, kde začínáme na 1,500 eurech. Item number 115, starting at 1,500 euros. Item 115, položka 115, začínáme na 1,500 euro. Item 115 is starting at 1,5, giving a fair warning, poslední možnost příhozu. Pokud se nikdo nenajde, přesouváme se k položce 116. Moving on to item number 116, starting at 800 euros, we have 800 euros, thank you. 950, got it. So 950 we have, máme 950, 1000, máme 1000 euro. 1100, máme 1100, 1200 je příště. We have 1100 euros, 1200 is the next bid. Aktuálně máme 1100 euro, 1200 by byl tady příští příhoz. Máme 1100, 1200 je příští. 1.2, 1.3, thank you. Máme 1,3 tisíce. 1.3 it is, 1.4 is the next bid. 1.3 we have, máme 1300, 1400, tedy činí příští příhoz. Item number 116, currently at 1.3 thousand, máme 1300, poslední možnost příhozu, last chance to bid. 1.4, thank you, we have 1.4 thousand, máme 1400, 1500, máme 1500, 1.5 we have, so 1.6 next on the line. 1500 máme, 1600 činí příští. 1.5 it is, stále 1500, poslední možnost příhozu. Again, fair warning and last chance to bid. And we're selling the item number 116 for 1.5 thousand euros. Who won it? You won it? Got it, thank you. Item number 117, starting at 2,000 euros, položka 170, máme 2000, 2000 máme, děkuju, 2,1 je příští příhoz, 2,2, 2,1? 2,2 už máme. We have 2.2 thousand euros, so 2.3 is the next bid. We have 2.2 thousand, máme 2200, 2,3 je příští příhoz, 2.2 we have, 2.3 we have, thank you. We have 2.4 now. Natürlich, Gabi. So 2.4 it is, 2.5 is the next bid, aktuálně 24 tisíce, 2,5, 2,500 euro. We have 2,500 euros, so 2.6 is, 2.6, thank you, got it. We have 2.6, so 2.7 is the next. Máme 2,6 tisíce, 2,7 tisíc. 2,7, dankeschön. Máme 2,7 tisíce euro, 2,8 tisíce bude příští příhoz. 2,8, perfektní. 2,9, to je příště. A můžeme zkusit francouzštinu nebo italštinu. Jen tak pro okořenění. Čili 2,8 máme, we have 2.8 thousand euros. And if you have 2.9, I'll allow you to say it in any language you want to. So 2.8 it is. Still waiting for the next bid. Stále 2,8 tisíce. Poslední možnost příhozu, last chance to bid, fair warning, and selling it for 2.8 thousand euros. Next is Mal. So item number 118 is starting at 15,000 euros, položka 118, začínáme dražit na 15 tisících euro. 15 tisíc. Máme 15 tisíc, 15,000 euros we have, so 16 is the next bid. Item 118, currently at 15,000 euros, položka 118, aktuálně na 15 tisících, 16 tisíc euro by byl příští příhoz. Položka 118, stále na 15 tisících euro, still sitting at 15,000 euros. Next 16 with 16,000 euros, how about 17? 16 tisíc euro máme,
17 000 euro činí příští příhoz. Položka 118 aktuálně na 16 000. Příští příhoz zvyšuje cenu o 1000 euro, čili by to bylo 17. Item 118 still at 16,000 euros, giving a fair warning. That's the one hanging behind me. I know, but unfortunately poor lighting, so that's not making it that appealing on the cam. Yes. So 16,000 euros, that is still fair warning, poslední možnost příhozu. A prodáváme za 16 000 euro, sold for 16,000 euros. Položka 119, začínáme držet na 8 000. 119 starting at 8 and we have 8. 8 000 euro máme, na telefonu 8,5 tedy činí příští příhoz. We have 8,000 euros with a phone bidder. 8,5 is the next bid. 8,000 euros we have. 8,5, we have 8,5, máme 8,5 tisíce. Příští příhoz tedy 9 000. 8,5 it is, next time it's 9,000 euros. We have 9,000, thank you, máme 9 000. 9,000 we have. 9,5 is the next bid. 9,5, thank you. We have 9,500, máme 9,500. 10 000 je příští příhoz. 9,500 máme. 10 000 je příští příhoz. 9,5 it is. 10,000 is the next bid. Item 119, currently at 9,500. Last chance to bid on this one. Poslední možnost příhozu a položku 119. 10 000. Máme 10 000, 10,000 we have. How about 11? Item 119, položka 119. 10 000 aktuálně, příští příhoz 11 000. Item 119 currently at 10,000. 11 is the next bid. Again, I will give a fair warning and last chance to bid. Poslední možnost příhozu. A položku 119 prodáváme za 10 000, sold for 10,000 euros. Item 120 starting at 7,000 euros. 7 it is, thank you. Máme 7 000 euro na položce 120. 7 500 je příští příhoz. Položka 120, máme 7 000 euro. 7 500 činí příští příhoz. 7,5 tisíce, we have 7,500. 8,000 is the next. Máme 7 500. 8 000 je příští příhoz. 7,500 euros still. 8,000, thank you. We have 8,000 euros, máme 8 000 euro. Příští příhoz tedy 8,5 tisíce. Položka 120, aktuálně sedí na 8 000 eurech. Příští příhoz činí 8,5 tisíce euro. Máme 8,5, děkujeme. So 8,5 it is for item 120. So 9,000 is the next bid. Položka 120, aktuálně na 8,5 tisících eurech. 9 000 činí příští příhoz. A položka 120, dám poslední možnost příhozu. Last chance to bid. And selling item number 120 for 8,500, prodáno za 8,5 tisíce euro. Not to you. Bad luck next time. You have approximately 123 more chances. Okay. Yes. Grazie. Prego. So, item 121, starting at 1,500 euros, položka 121, máme 1500 euro, 1600 je příští příhoz. 1,5 it is for item 121, 1,6 is the next bid. Item 121, currently at 1,500 euros, položka 121, aktuálně na 1,5 tisíce euro, příští příhoz je 1600. A položka 121, dáme poslední možnost příhozu, last chance to bid for item 121, and we're selling for 1,500 euros, prodáno za 1500 euro. Položka 122, takže začínáme na 3000. Item 122 is starting at 3,000 euros. It's quite fun just looking if the painting is hanging in the sales room while waiting for the bids. So, item 122, položka 122, nejvíc v prodejní místnosti, může vyset u vás doma, začínáme dražit na 3000 euro. Tak, ale bohužel si nikdo nenachází, čili se přesuneme na položku 123. Moving on to item number 123 with a starting price of 20,000 euros. Položka 123,
s nejvyšší vyvolávací částkou na dnešní aukci. Začínáme na 20 000 euro. Item 123, the most highest starting bid into this auction. Checked it before at 20,000 euros, but appears to have no bidder. So item number 123 with 20,000 euros. No, the next one. Sorry. I hope, well, you gave me false hopes. Okay, well, as we are already on item 124, last chance to bid. No one, unsold. Moving on to 124. Do you have 20,000 euros? No, 4,000 euros. Čili máme 4 000 euro na položce 124. Příští příhoz by tady činil 4250. We are at 4,000 euros. We already had a bid. So 4,250 would be the next one. Položka 124 aktuálně na 4 000 euro. 4,000 euros. Current highest bid, the next is 4.25. I'm giving a fair warning. Poslední možnost příhozu. A položku 124 prodáváme za 4 000 euro. Položka 125 začínáme na 1500. 1,500 euros. 2.1. We have 2,100 euros for the item number 125. Máme 2100, čili příští příhoz 2200, máme 2200. We have 2,200, so 2.3 will be the next. 2.2 it is, máme 22, 23, máme 23. We have 2.3, so 2.4 is next. Máme 2,3, 2,4 je příští příhoz. 2.3 it is. 2.4 will be the next one. 2.3 still. Stále 2,3 tisíce. Čekáme na 2,4. 2.3 still. 2.4 is the next. I'm giving a last chance to bid. Poslední možnost příhozu a prodáváme. Let's sell it for 2.3 thousand euros. Item 126, starting at 1,500 euros. I do have a bidder for this one at 1,500 euros. This was announced to me throughout our break, so 1,500 euros with me. Cenu aktuálně 1500 euro, 1600, máme 1600, 1.6 it is, and my bidder is already out. 1.7 it is, máme 1700, 1800 je příští příhoz. We have 1.7, 1.8 is the next bid. 1.7 it is, 1.8 it is, máme 1800, 1900 je příští. 1900 mám, we have 1.9, máme 1900, příště tady 2000. 1.9 it is, waiting for 2000. 1.9 it is, stále 1900, 2000 je příští příhoz, 2000 is the next bid, we're at 1.9. I'm giving a fair warning, poslední možnost příhozu a položka 126, item number 126, sold for 1,900 euros. Item 127 starting at 4,000 euros, 4. Máme 4,000 euro, čili příští příhoz, krásný jazykolam, 4,250 euro. So 4,000 euros it is, 4,250 will be the next bid. Item number 127, sitting at 4,000 euros, and I'm sitting wrongly. So 4,000 euros it is. Stále 4, poslední možnost, last chance to bid, and selling it for 4,000 euros. Prodáno. Item 128, starting at 3,000 euros, položka 128, začínáme dražit na 3,000 euro. Položka 128, 3,000 euro, vyválací částka. 3,000 euros is the starting bid for item number 128. I'm giving again fair warning and last chance to bid, poslední možnost příhozu a položka 128 bude neprodána. Položka 129, takže začínáme na 1,2 tisíci euro. Item number 129 is starting at 1,200 euros. Položka 129, dražení začíná na 1200 euro. Item 129 is starting at 1,200 euros. Položka 129, 1200 vyválací částka, poslední možnost. A přesouváme se k položce 130.
6000 vyválcí částka, 6000 euros is the starting price for item number 130. As announced before, I do have a bidder for this one. I do have a bidder. But it's below asking. Do you have above asking? No. So as said before the auction, I do have a bidder at 4000 euros, so it's below the starting price. Mám přezujícího na 4000 euro, je to ale pod podmínkou, čili prodávající se může rozhodnout za tuto částku neprodat. Čili 4000 euro, 4000 euros with me, 4250 would be the next bid. Máme 4000 se mnou, pokud se nenejde někdo jiný, 4000 with me, last chance to bid, poslední možnost příhozu, and I'm selling it to my bidder 4000 euros. Under condition, of course. Item 131 starting at 4000 euros. Položka 131, začínáme na 4000. Položka 131, item number 131, starting at 4000 euros. Položka 131, vyvolávací částka činí 4000 euro. Dáváme poslední možnost příhozu. 4000 it is, thank you. I was expecting a bit from somewhere else, but thank you for a bit. Máme tady 4000. Příští příhoz činí mých oblíbených 4250 with 4.250. Next bid is 4.5. Příští příhoz činí 4500 euro. Aktuálně máme 4250. Currently we are at 4250 euros. Next bid is 4.5. Item number 131. Giving a fair warning. Poslední možnost příhozu 4.5 with 4.5. Máme 4500 euro. Příští příhoz je 4750. 4.5 it is. 4750 is the next bid. 4.5 it is. Stále 4500 euro. Opět poslední možnost příhozu. Last chance to bid. And selling it for 4500 euros. Sold. Item number 132 starting at 800 euros. I have 8 over there. Mám 800, příští příhoz 850. 800 it is, 850 is the next. We have 800 euros, máme 850, máme 850. 850 it is, 900 is the next bid. We have 800 euros, for item number 132, položku 132, aktuálně máme za 850. Příští příhoz tady 900 euro. 850 it is, 900 is the next bid. And I'm giving a fair warning. And we are selling the item for 850 euros to a phone bidder. Item number 133, portrait, starting at 2000 euros. Máme 2000, máme 2000 euro. Příští příhoz je tady 2100. 2000 euros it is. On the phone, 2.1, thank you. We have 2.1, 2.2 is the next. 2100 máme, 2,2 příští příhoz. 2,2 máme 2,2, 2,3 to je příště. We have 2.2000, so 2.3 will be the next. 2.3 we have, thank you. We have 2.3000, so 2.4 will be the next one. Aktuálně máme 2300 euro. Příští příhoz tedy 2,4, máme 2,4. 2.4 it is. 2.5 is the next bid. 2,4 máme. 2,5. 2,5 máme 2,5. 2.5 we do have. 2.6 is the next one. 2.5 it is. Máme 2,5. 2,6. 2,6. Máme 2,6. 2.6 we have. 2.7 is the next bid. 2.6 we have. Máme 2,6. 2,7. Máme 2,7. 2.7 it is. 2.7 it is. 2.8. 2.8. Thank you. 2.8 it is. 2.9. So 2.8 it is. 2.9 is the next. 2.9. Thank you. Máme 2,2 tisíce. 3000 to je příští příhoz. 2.9 it is. 3000 euros is the next. 3 we have over there. We have 3000, so 3.2 euros is the next bid. Máme 3000, příští příhoz tady 3,2. Máme 3000, 3200, tady příští příhoz. Máme 3,2, we have 3.2 so 3.4 is the next bid.
we have 3.2, 32 máme, 3,4 je příští příhoz, 3,4 máme, 3,4, 3,6 je příště. 3.4 it is, 3.6 is the next bit. 3.6 we have, thank you, so 3.8 is the next. So 3.6 we have, máme 3,6 tisíce, 3,8 máme 3,8, 4 tisíce je příští příhoz. 3.8 it is, 4,000 is the next. 3.8 still on the phone, 3.8 still with you, so 4,000 it is. Máme 4 tisíce, příští příhoz 4250. 4,000 it is, 4,250 is the next bit. Máme 4 tisíce, 4250 tedy příští příhoz. We have 4,000 euros, 4,250, thank you. We have 4,250 euros, 4,5 is the next bit. 4250 máme, 4,5 je příští příhoz. We have 4,250. I will give a fair warning. Poslední možnost příhozu. A položka 133 prodána za 4250 po telefonu. Položka 134, takže začínáme na 500 eurech. Item number 134, we are starting at 500 euros. Vidím ruku, děkuji mnohokrát, to jsem neviděl, omluvám se. Máme 500 euro v sále. So we have 500 euros, 550 is the next bit. Máme 500 euro, příští příhoz tedy 550. Když tak klidně se nebudete na mě křičet. Čili máme 500, příští příhoz by byl 550, dáme 550, máme 550, 600 máme, už jsem koukal. 600 máme, 650 je příští příhoz. We have 600 euros and 650 is the next bit. Máme 600 euro, 650 je příští příhoz, položka 134. I will give again last chance to bid, poslední možnost příhozu a položku 134 poprvé dnes prodáváme v sále. Děkuji mnohokrát za 600 euro. Říkám, klidně mě křičte, já jsem čas trochu zasním a koukám si jen doleva doprava, ne doprostřed. Tak, čili položka 135, draží začínáme na 3000. Item number 135, we are starting at 3000 euros. Položka 135, draží začínáme na 3000. Item number 135, we are starting at 3. So, again, looking left to right, potom zleva doprava, zprava doleva. A pokud se někdo nenachází, poslední možnost příhozu, last chance to bid, not sold and moving on to item number 136, 1.5, we have 1.5 already, čili máme už 1500 euro, 1600 tedy příští příhoz. We have 1.5 thousand euros for the item number 136, so 1.6 thousand euros is the next bid. 1.5 still, stále 1500, příští příhoz činí 1600 euro. Položka 136, aktuálně jsme na 1500, 1.5 sitting still, so I will give a fair warning, poslední možnost příhozu, and we're selling 1.5 thousand euros. Položka 137 začínáme dražit na 500 eurech, item number 137 starting at 500 euros. Čili položka 137, dražba začíná na 500 euro. 500 euros, starting price for item number 137. I will give a chance to bid. Možnost příhozu, poslední a přesouváme se dále na položku 138. Item number 138 for the pair of paintings is starting at 6,000 euros. Položka 138, začínáme na 6000 euro. Položka 138, vyválovací částka za pár krajinů je 6000. 138, I'm giving you a last chance to bid, fair warning for this one, poslední možnost příhozu a přesouváme se k položce 139 s vyválovací částkou 5000 euro. 5,000 euros is the starting price for item number 139. Položka 139, začínáme na 5000 euro. Item number 139, starting at 5,000 euros. Again, we'll give you a chance to raise your hand with a bid.
And if there is none, pokud se nikdo nechce přihlásit s příhozem, tak se přesuneme k položce 140 na 800 euro. Item number 140, starting at 800 euros. Položka 140, vyvolávací částka činí 800 euro. Item number 140, starting price is 800 euros. Again, if there is no one, pokud se nenajde příhoz, tak se přesuneme dále. Moving on to item number 141, 6,000 euros. We have over there. We already have 6,000, máme 6,000 euro. Příští příhoz tady činí 6,5. 6,000 euros for the pair, 6,5 we have, thank you. We have 6,500, máme 6,5 tisíce. 7,000 tady činí příští příhoz. We have 6,500, so 7,000 euros is the next bid. 6,5 it is, máme 6,5. 7,000 je příští příhoz. Položka 141, aktuálně na 6,5 tisících. 7,000 euros, thank you, máme 7,000. 7,500 je příští příhoz. We have 7,000 euros for the item number 141. Next bid is 7,5. Máme 7,000. 7,5 je pak příští příhoz. So 7,000 euros for the item number 141. I will give a fair warning. Last chance to bid. Poslední možnost příhozu. And we're selling the item number 141 for 7,000 euros. Item number 142, položka 142, začínáme na 400 euro. Položka 142, vyvolávací částka činí 400 euro. Položka 142, item 142 is starting at 400 euros. Would you like to buy it for yourself? Then raise your hand. So if there is no bid, then we'll move on to item number 143. Přesouváme se k položce 143. Začínáme na 500 euro. Item number 143 is starting at 500 euros. This one is way more colorful than the previous one. Položka 143 už hraje živějšími barvičkami. Začínáme dražit na 500 euro. Čili položka 143, vyvolávací částka činí 500 euro. Item number 143 with a starting bid of 500 euros. I will give a last chance to bid, poslední možnost příhozu. A přesouváme se dále v položce 144. Dražit začínáme na 1,5 tisíce euro. Položka 144, item number 144, starting at 1,500 euros. Položka 144, začínáme na 1,5 tisíce eurech. Item number 144, starting at 1,500 euros. 1,5 máme 1500, čili 1600 je příští příhoz. 1,5 it is, máme 1500. 1,6 is the next bid. 16 by byl příští příhoz. Položka 144, aktuálně na 15 jistech. Last chance to bid for you. Poslední možnost příhozu a prodáváme za 1500 euro. Položka 145, item number 145 is starting at 800 euros. Položka 145, začínáme na 800 euro. Item 145, 800 euros is the starting price. So item number 145, položka 145, opět poslední možnost příhozu. Again, last chance to bid. Moving on to item number 146, starting at 300 euros. 300 euro máme, děkuji, čili položka 146. 320 máme 320. 340 by byl příští příhoz. 320 we have, 340 is the next bid. 340, 340 we have, 360 is the next bid. 360, thank you, máme 360, 380 je příští. 360 it is, 380 is the next bid. Máme 360 euro, 360 we have, 380 is the next bid. Okay. 380, thank you. We have 380, so 400 euros would be the next one. Máme 380, 400, máme 400. 400 máme, 420 je příští příhoz. We have 400 euros, so 420 is the next bid. 400 euros we have, máme 400 euro, příští příhoz by byl 420. Položka 145, 6, poslední možnost příhozu.
420? Thank you. So 420 we have, 440 is the next bid. Máme 420 euro. 440 je tedy příští příhoz. Položka 146, aktuálně na 420 eurech. Poslední možnost příhozu, Last chance to bid. and we're selling the item for 420 euros. Item number 147 pair starting at 3000. 3000. Máme 3000. 32 je tedy příští příhoz. 3000 euros we have, 3.2 is the next bid. Item number 147, Currently at 3000 euros, 3.2 is the next bid. item number 147, Currently sitting at 3000 euros. položka 147, aktuálně máme 3000 euro příhoz. Příští je tedy 3,2. Dáváme poslední možnost příhozu. Last chance to bid. And we're selling for 3000 euros, prodáno za 3000 euro. Položka 148, začínáme na 8000. Item number 148 is starting at 8000 euros. So item 148, položka 148, dražit začínáme na 8000 eurech. We're starting the bidding at 8000 euros for the item 148. And apparently we are not starting it as there is no bid. A bez příhozu bychom se tady přesunuli k položce další, poslední možnost příhozu. A přesouváme se tady dále. A to položce 149, kdy začínáme na 800 a máme 800. 800 euros we have, so 850 is the next bid. With 800 euros, Už máme 800. of course we have 800 euros. 850 you have. Máme tedy 850 euro. Příští příhoz by činil 900. 800 euro máme a příští příhoz činí 900 euro. Currently we're sitting at 850. I'm giving you a last chance to bid. Poslední možnost příhozu. Já to slyšel první tam, So 900 euros it is. but still you have a shot at 950. So Aktuálně 900 euro, příští příhoz činí 950, stále tu ta možnost. Aktuálně tedy 950, máme 950, příští příhoz je 1000. Máme 950, 950 it is. I'm waiting. But nothing's happening, isn't it? So 950 it is still. Stále 950 I'm giving you a last chance to bet. a prodáváme za 950. Gratulace. Item 150 starting at 4000 euros, položka 150, začínáme dražit na 4000 euro. Item 150 starting at 4000 euros, položka 150, dražení začíná na 4000 euro. Item 150 starting price is 4000 euros, again last chance to bid, poslední možnost příhozu a přesouváme se dále k položce 151. Vyvolávací částka činí 1500 euro. Item 151 with a starting price of 1500 euros. Položka 151. Vyvolávací částka činí 1500. 151 with a starting price of 1500 euros. I'm giving you a last chance to bid. Poslední možnost příhozu. A přesouváme se tady dále na položku 152, item number 152, starting at 1000 euros. Položka 152 zátěží začínající na 1000. Still life number 152 starting at 1000 euros. So, máme 1000 euro, 1000 euros we have. 1100 is the next bid. 1000 máme, 1100 je příští příhoz. Item 152 we have 1100. Ten 1000 euros, Máme 1000. příští příhoz 1100. Still sitting at 1000, so I will give you a last chance to bid. Poslední možnost příhozu a prodáváme za 1000 euro. Položka 153, začínáme na 700. Item 153 is starting at 700. Máme 700, děkuju. 700 máme, 700 we have. 750 is the next bid. Máme 700 euro, 750 je příští příhoz. 700 máme, we have 700 euros. 750 is the next bid.
Stále na 700. Last chance to bid. Poslední možnost příhozu. Prodáváme za 700. Položka 154 začínáme na 800 euro. Item 154 starting at 800 euros. Položka 154. Vyvolávací částka činí 800 euro. Item 154. 800 euros is the starting price. I'm giving a option to bid. If there is no one, pokud se přínos nenajde, tak se přesuneme k položce 155. Začínáme na 1500 eurech. Item 155 for the pair of paintings starting at 1500 euros. Položka 155. Vyvolávací částka začíná na 1500 eurech. Item number 155. Again, fair warning. Poslední možnost příhozu. A přesouváme se k položce 156. Začínáme na 2000. 156 item is starting at 2000 euros. Položka 156. Začíná se na 2000 eurech. Čili položka 156 bez příhozu. Without the bidder is the item number 156, so we will move on to item number 157. Položka 157, začínáme na 3000, máme 3000, 3000 euros we have, so 3.2 is the next bid. Položka 156, 7, máme 3000 na telefonu, 3200, we have 3.2 thousand euros, so 3.4 is the next bid. 3.2 it is, 3.4 is the next. Aktuálně máme 3200, 3.4 máme 3,4 tisíce, 3.4 thousand euros it is, so 3.6, we have 3.6, thank you, máme 3,6, 3,8 je příští příhoz. 3.6 thousand euros it is, 3.8 thousand it is, 3.8 it is, 4,000 is the next bid. Máme 3,8 tisíce euro, 4 tisíce, máme 4 tisíce, 4,000 euros we have, 4,250 will be the next bid. We have 4,000 euros, máme 4,250, thank you. 4250 aktuálně, 4,5 je příští příhoz. 4,250 it is, 4,5. We have 4,5, thank you, máme 4,5. 4750 je příští příhoz. Máme 4,5, 4750, máme 4750. 4,750 it is, so 5,000 euros is the next bid. Máme 4750, 5000 příští příhoz. We have 5,000 euros, thank you. Máme 5000 euro, příští příhoz je tedy 5,5. Aktuálně 5, currently 5,000, 5,5 is the next bid. Máme 5,5, 5,5 máme. We have 5,500, so 6,000 euros is the next bid. We have 5,5, 5,5 tisíce stále s přesujícím na telefonu. Příští příhoz činí 6,000. 5,5 it is, 6,000 euros it is, thank you. We have 6,000, so 6,5 is the next bid. Máme 6,000, příští příhoz tady 6,500. 6,000 euro máme, 6,5 příští příhoz, 6,000 euros it is, 6,5 it is, 6,000 euros still. Got it? We have still 6,000 euros and we are selling the item for 6,000 euros. Item number 158 starting at 3,000 euros. And from I was told we should just wait a second until the next phone. Čili položka 158, čekáme jen rychle na jeden telefonický příhoz. Čili klidně máte možnost dát ten úvodní, ať máte náskok oproti dalšímu přehazujícímu v řadě. Položka 158, item number 158 starting at 3,000 euros and we are waiting for a phone bid. So if you want to have a head start, feel free to jump in at 3,000 euros. I know, we'll just not rush anyway. And the bidder is not picking up the phone, so we'll move on to item number 159. To call? Not sold? Okay, there you go. Čili 158 neprodáno na vyžádání a přesouváme se na položku 159, kdy začínáme na 2000.
Item number 159, starting at 2,000 euros. You had a chance. 2,000 euros, thank you. Máme 2000 euro, 2,1 je tady příští příhoz. Máme 2000, 2,000 euros, we have 2.1 is the next bid. We have 2,000 euros, aktuálně 2000. Poslední možnost příhozu, last chance to bid. And we are selling the item. 2.1, thank you. Máme 2,1. 2,2 je tady příští příhoz. 2.1 thousand it is, 2.2 is the next bid. We're sitting at 2.1. Aktuálně máme 2,1 tisíce, 2,2 je tedy příští. Položka 159. Aktuálně máme na 2,1. Poslední možnost příhozu, last chance to bid. I'm selling it for 2,100 euros. Sold. Item 160 starting at 2,000 euros, položka 160. Začínáme na 2000. Čili položka 160. 2000 vyhlácí částka. 2,000 euros is the starting price for the item number 160. And we are here almost 3 hours already. So it was stretched like towards 4. So let's just jump through that. 160, if no one, tak se přesouváme tím pádem k položce 161, neprodáno. Položka 161 začínáme dražit na 1500. Item 161 starting at 1,500 euros. Položka 161 začínáme na 1500. We're starting at 1,500 euros. Waiting for a bit, no one, last chance. Poslední možnost příhozu. Přesouváme se na položku 162. Začínáme dražit na 1500. Item number 162 is starting at 1,500 euros. Item 162 starting at 1,500 euros. Položka 162, 15 je vyvolávací částka. Last chance, poslední možnost. Přesouváme se dále. Položka 163, vyvolávací částka 4000 euro. Máme 4000 euro, we have 4000 euros, so 4050 is the next bid. 4000 máme, 4250 je příští příhoz. 163, we have 4000 euros, máme 4250, we have 4250, 4,5, máme 4,5, 4,5 máme, 4750 je příští příhoz. 4750, 5000, máme 5000, we have 5000, so 5,5 is the next bid. Máme 5000, 5500 příští příhoz. 5,5, máme 5,5, čili 6. 5,5 máme, 5,5 we have, 6000 euros we have. We have 6000 euros, máme 6000 euro, 6500 je příští příhoz. Máme 6000, 6000 still, 6,5 is the next bid, last chance for you, poslední možnost příhozu, selling for 6000 euros, prodáno za 6000. Gratulujeme. Položka 164 začínáme na 1500, item 164 starting at 1500 euros. Položka 164 začínáme na 1500 eurech. Položka 164, 1500 euro vyvolávací částka, 164, 1500 euro starting price, last chance, poslední možnost příhozu a přesouváme se tedy dále k položce 165, kdy začínáme na 1500 eurech. Item 165, starting at 1500 euros. Položka 165, začínáme na 1500. Item number 165, 1500 euros is the starting price, last chance to bid. Poslední možnost příhozu, neprodáno. Moving on to item number 166, we have 200 euros, máme 200 euro, 220 tedy příští příhoz. We have 200 euros, 220 is the next bid. 220, thank you. We have 240, máme 240. 240 máme, 260 je příští příhoz. 260, 280, we have 280, how about 300? 280 we have, 300, thank you, 320 we have, thank you. Máme 320 euro, 340 tedy příští příhoz. 340, 360, co takhle 380? 360 it is, 380 will be the next bid. 380, 400, máme 420, příští příhoz je 440. Máme 420,
440. Máme 440, co takhle 460. 440 máme, 440 it is, 460, 460 it is, thank you, 480 it is, thank you. Máme 480, 500 tedy příští příhoz. Máme 480, 480 currently, 500 euros is the next bid. 500 máme 500 euro, 550 euro, 550 we have, how about 600? With 550, both available in a live bid, so 550 it is, 600 euros is the next bid. Máme 550, 600, máme 600, co takhle 650. 600 máme, 600 euros we have, 650 we have, máme 650, 700 příští. We have 650, 700 euros is the next bid. Máme 650, 700 euro příští příhoz. 650 stále, 700, máme 700, co takhle 750. 700 euros it is, 750 is the next bid. 750, thank you. It's a one-man show apparently. So 750 it is, máme 750, čekáme na 800. Máme 750 euro, 800 je příští příhoz, 800, máme 800, 850 je tedy další. 800 máme, with 800, 850 is the next bid, 850 máme, 850 is, so 900 euros is the next bid. Máme 850, 900 činí příští příhoz. 850 máme, we have 850, 900 euros we have, thank you, máme 900 euro, 950 je příští příhoz. So 900 still, 950 is next, 950 thank you, máme 950, 1000 euro činí příští příhoz. 950 it is, waiting for 1000. Příští příhoz je tedy 8,5. We have 8,000 euros for the item number 167. Next bid is 8,000. Položka 167. Příhoz aktuální máme na 8 000.
8.5, we have 8.5, how about 9,000? 8.5 we have. Máme 8,5. Krátkou pauzu na sebe byl mikrofon. Jasně, čili vyhlásíme kratičkou pauzu. 3 minuty. Of course, so we are selling the item for 950? 8.5. Selling it for 8.5. Congrats on that. And with this, thanks to Mike being not fully charged now, we'll just take a short break. Should we do?
Vracíme se už snad od dnešní poslední pauzy a rovnou přicházíme k položce 168. So after our last break, let's get back on track and item number 168, starting at 1,500 euros. So item number 168, položka 168, 15 vyvalací částka. Opět nabídneme případně příhodu poslednímu, last chance to bid. And moving on to item number 169. Položka 169, draží začínáme na 1800 eurech. Máme 1800, we have 1800, so 19 will be the next. 1800 euro máme, 1900 euro, 1900 euro, máme 1900, máme 2000, we have 2000 euros. So 2.1000 is the next. We have 2.1, how about 2.2? We have 2.2, how about 2.3? We have 2.2000, máme 2200. 2300 je příští příhoz, máme 2300, co takhle 2400. We have 2.3, how about 2.4? 2.4, we have 2.4, máme 2,4 tisíce, 2,5 je příští příhoz. 2,4 aktuálně, 2.4 it is, 2,5 will be the next bid. Máme 2,5 tisíce, co takhle 2,6. We have 2,5 it is, 2.6 will be the next bid. We have 2.5, máme 2,5, 2600 bude příští příhoz. 2,5 stále, 2,6, máme 2,6, 2.6 it is, so 2.7 will be the next bid. Máme 2600, 2700 je příští příhoz. Máme 2,6, 2.6 it is, 2.7, máme 2,7 tisíce, 2,8 je příští příhoz. 2.7 it is, 2.8 will be the next one, stále 2,7, příští příhoz 2,8, so 2.7, last chance, poslední možnost příhozu a prodáváme za 2000 a 2,8. Máme 2800. Přišlo vyloženě za minutu 12. Už ani ne za 5, ale za minutu. So 2.8 it is, máme 2,8, 2,9 je příští příhoz, máme 2,9, 2.9 it is, 3000 euros is the next bid. 2.9 it is, 3000 is next. Máme 2900 euro, 3000 je příští příhoz. 2.9 it is, 3000 is next. I'm giving you a fair warning. Poslední možnost příhozu. A prodáváme za 2900 euro. Prodáno. Položka 170, začínáme na 1500, máme 1500. Item 170, we have 1500 already, so 1.6, we have 1.6 as well. Máme 1600, 1700 je příští příhoz. 1.6 it is, 1.7. Máme 1700, příští příhoz je 1800. 1700 máme, 1700 it is. Waiting for 18 we have, máme 1800. 1900 máme 1900, je 2000 je příští příhoz. 1900 euros we already have, 2000 euros will be the next bid. 2000 euros it is, máme 2000, co takhle 2100. Máme 200, 2200 je příští příhoz. 2.1 we have, 2.2 is the next bid. Item number 170, currently at 2.1000 euros, aktuálně 200, příští příhoz je 2200 euro. Položka 170, nejvyšší příhoz momentálně je 2100, dávám poslední možnost, giving you all a last chance to bid, and we're selling the item for 2100 euros. So item number 171 starting at 6000 euros, položka 171, draží začínáme na 6000 euro. Položka 171, vyvolávací částka činí 6000 euro. Item number 171, položka 171, draží začíná na 6000. Item 171 seems to have no bidder, so giving you a last chance, poslední možnost. Neprodáno a přesouváme se dále k položce 172 s vyvolávací částkou 3000 euro. Item number 172 currently without a bidder.
3,000 euros is the starting price. So item number 172, položka 172, vyvolávací částka 3000. Dáme poslední možnost příhozu, giving you a fair warning. And if there is no one, then unsold. And moving on to item number 173, položka 173, začínáme na 2000. Item 173 starting at 2000 euros, položka 173, začínáme na 2000 euro. Opět dáme zase poslední možnost příhozu, giving you a fair warning, a last chance to bid. And item number 173 will be marked as well as unsold, neprodáno, a přesouváme se dále na položku 174, kdy začínáme na 4000 euro. Položka 174, vyvolávací částka 4000. Item number 174, starting at 4000 euros. Položka 174, vyvolávací částka činí 4000 euro. Položka 174, item number 174, giving you a fair warning, poslední možnost příhozu. A přesouváme se tedy dále k položce 175, item 175, starting at 2000 euros, položka 175, dražit začínáme na 2000 euro. Čili položka 175, item 175, starting at 2000, položka 175, vyvolávací částka 2000, 2000 euros is the starting price, giving you a fair warning, poslední možnost příhozu, a přesouváme se dále na položku 176, item number 176, starting at 2000 euros. Položka 176, takže se začíná na 2000 euro. Položka 176, 2000 euro je vyvolávací částka. Položka 176 dáváme poslední možnost příhozu, giving you a fair warning. And moving on to the next item, which is 177, starting at 1000 euros. Takže začínáme na 1000 euro u položky 177. Máme 1000 euro, děkuji, 1000 euro máme, 1000 euros it is, so 1100 will be the next bid. 1000 máme, 1100 je příští příhoz. Položka 177 máme 1000 euro, 1100 je příští příhoz. I'm giving you a last chance to bid, poslední možnost příhozu, a položku 177 prodáváme za 1000 euro. Položka 178 začínáme na 800 eurech. Item number 178 is starting at 800 euros. Item 178, 800 euros is the starting price. Položka 178, vyvolávací částka činí 800 euro. Fair warning, poslední možnost příhozu, a přesouváme se dále k položce 179, 500 už máme. Item 179, we already have 500 euros. 500 euros it is, 550 will be the next bid. 500 euro už máme, 550 tedy činí příští příhoz. 550 máme 550, máme 600, 600 euros we have, so 650, we have 650, how about 700? Máme 650 euro, 700 euro to je činí příští příhoz. We have 650, máme 650, 700 máme 700. Co takhle 750? Máme 700 euro, we have 700 euros for the item number 179, 750 is the next bid. Položka 179, 700 euro aktuálně. Fair warning, poslední možnost příhozu, and selling it for 700 euros. Položka 180, item number 180, starting at 2000 euros. Máme 2000 euro, příští příhoz tady je 2,1. Máme 2,1, 2.1 it is, 2.2 is the next bid. 2.2, thank you, máme 2,2, 2.2 it is, 2.3 is the next. Máme 2,2 tisíce, příští příhoz 2,3, máme 2,3, 2,4, máme 2,4, co 2,5. We have 2.4, the next bid is 2.5. 2.5 we have, thank you, máme 2,5 tisíce, máme 2,6 tisíce. 2.6 it is, 2.7 will be the next. Máme 2600, 2,7 je příští příhoz. 2.6 it is, 2.7 will be, we have 2.7, thank you, máme 2.7, máme 2.8, máme 2.8.
2.8 we have, 2.9 will be the next bid. We have 2.8 thousand euros, 2,8 tisíce máme, 2,9 máme 2,9, 2,9 máme 3 tisíce, máme 3 tisíce. 3 máme, 3,2 je příští příhoz. We have 3,000, so 3.2 will be the next bid. 3,000 euros we have, 3.2 thousand will be the next. Máme 3 tisíce, příští příhoz činí 3,200. Still 3,000, next bid is 3.2. I'm giving a fair warning. Poslední možnost příhozu. And we're selling the item for 3,000 euros, prodáno za 3,000 euro. Položka 181, začínáme na 800 eurech. Item number 181 is starting at 800 euros. Položka 181, 800 eur je vyvolávací částka. Item number 181 is starting at 800 euros. Čili položka 181, dáváme poslední možnost příhozu. Last chance to bid. Fair warning, and moving on to the next one, which is 182, starting also at 800 euros. Položka 182, začínáme na 800 euro. Položka 182, vyvolávací částka činí 800 euro. Item 182 with the 800 euro starting price, I will give you a fair warning. Poslední možnost příhozu. And moving on to item number 183, starting at 500 euros, položka 183, začínáme na 500 eurech. Položka 183, vyvolávací částka je 500 euro. Item number 183, with a 500 euro starting price, giving you a fair warning. Poslední možnost příhozu. And moving on to item number 184, with a starting price of 1,500 euros. Položka 184, začínáme na 1500 eurech. Položka 184, vyvolávací částka činí 1500. Item 184, starting price here is 1,500 euros. Máme 1500 euro, 1500 euros we have, 16 is the next bid. 1500 euro máme, 16 je příští příhoz. Máme 1500 euro, 1.5 thousand we have, 1.6 is the next bid. I'm giving you a fair warning. Poslední možnost příhozu a prodáváme za 1500. Prodáno. Položka 185, začínáme dražit na 1000. Item number 185, we are starting at 1000 euros. Položka 185. Vyvolávací částka činí 1000 euro, 1000 euros. Starting price for item number 185, I will give you a fair warning. Poslední možnost příhozu. A přesuneme se dále k položce 186, kdy začínáme na 800 eurech. Item number 186 has a starting price of 800 euros. Položka 186. Dražba začíná na 800 eurech. Máme 800 euro. 800 euros we have, so 850 is the next bid. We have 800, máme 800, 850 je příští příhoz. We have 800 euros, 800 máme, 850, máme 850, 900 je příští příhoz. 850 we have, so 900 euros is next. We have 900, thank you, máme 900. 900 euros we have, 950 is next. We have 900, máme 900 euro, 950 je příští příhoz. 900 stále. I will give you a fair warning and last chance to bid. A poslední možnost příhozu. A položku 186 prodáváme za 900 euro. Položka 187, začínáme na 500 eurech. Item number 187 at 500 euros. 500, thank you. Máme už 500 euro. Příští příhoz tedy 550. 500 euros it is. Máme 500 euro. Příští příhoz činí 550. Položka 187, máme už příhoz 500, příští příhoz 550, dáme poslední možnost příhozu, last chance to bid, and we are selling 500 euros. Položka 188, item number 188, starting at 800 euros. Položka 188, začínáme na 800 eurech. Položka 188, item 188,
for the pair of angels starting at 800 euros. I will give you all a fair warning, a last chance to bid, and we will move to item number 189 starting at 500 euros, položka 189, začínáme dražit na 500. Všechno v pořádku, all good? Always. Always. I thought that you have a bid. No. No, so not that good then. No. Asi. Čili položka 189 i přes snahy získat příhost není příhost, čili dáme poslední šanci přihodit. Last chance to bid. And moving on to item number 190. Položka 190, vyvolávací částka činí 800 euro. Položka 190, item number 190, with a starting price of 800 euros. Položka 190, vyvolávací částka činí 800 euro. Máme 800 euro, 800 euros we have, so 850 is the next bid. 800 euros we have, máme 800 euro, 850 je příští příhoz. Máme 800 euro, we have 800 euros for the item number 190, položka 190, máme 800 euro. I'm giving you a fair warning, last chance to bid. Poslední možnost příhozu a položku 190 prodáváme za 800 euro. Položka 191 začínáme na 100 eurech, máme 100 euro. We have 100 euros for the item number 191. 100 euros it is. 110 will be next. Máme 100 euro. 110 je příští příhoz. Položka 191, máme 100 euro. We have 100 euros, giving you a fair warning and last chance to bid. Poslední možnost příhozu a položku 191 prodáváme za 100 euro. Položka 192, vyvolávací částka je 1500 euro. Item number 192 with a starting price of 1500 euros. Položka 192. Začínáme na 15 stech. Again, if there is no one, pokud si nenajde, tak se přesouváme na položku 193. Začínáme taktéž na 15 stech. Položka 193, item 193, starting at 1500 euros. Položka 193, vyvolávací částka činí 1500. Dávám poslední varování a poslední možnost, last chance to bid and fair warning. And moving on to item number 194, starting at 300. 300? Máme 300, thank you. 300 we have, 320 is the next bid. We have 300 euros, máme 300 euro. 320 činí příští příhoz. We have 300 euros, 320 is next. 300 euros we have, máme 300 euro. 320 činí příští příhoz. Máme poslední možnost přihodit 320, fair warning, and selling it for 300 euros. Item number 195, starting at 300 euros, položka 195, dražit začínáme na 300 eurech. Item number 195 for the two iron dogs, it's starting at 300 euros. Položka 195, dáme opět poslední možnost příhozu, fair warning, and moving on to item number 196, starting also at 300 euros. Máme už 300 euro, 300 euros we have, so 320 is next. We have 320, thank you. Máme 320? 340 dokonce. 380 dokonce. 400. 420. 40. 60. 80. 500. 500. 550. 550. 650. 700. 750. 800. 850. 850. Prohodíme si židle? So 850 it is. Máme 850. Čili 850, 850. Nikdo jiný úplně neměl moc možnost promluvit, čili pokud chcete, a to slovo zní 900. So 900 euros is the next bid, 850 sitting still, giving a fair warning, poslední možnost příhozu a prodáváme za 850.
Položka 197, začínáme na 15 jestech. Item number 197 is starting at 1,500 euros. Položka 197, začínáme na 15 jestech. Item number 197 is starting at 1,500 euros. Položka 197, vyvolávací částka činí 1500. Opět dáme poslední možnost příhozu. Fair warning. And moving on to item number 198, starting at 800 euros. 1000 euros. Už máme 1000 euro. So 1000 euros we have and 1100 will be the next bid. With 1000 euros already, už máme 1000 euro. Příští příhoz tedy činí 1100. Item number 198, sitting at 1000 euros. I will give you a last chance to bid. Poslední možnost příhozu. A položku 198 prodáme selling for 1000 euros. Item number 199, starting at 200 euros, položka 199. Začínáme na 200. Položka 199. Vyvolávací částka činí 200 euro. Item number 199 with a starting price of 200 euros. Item 199, giving you a fair warning, poslední možnost příhozu. A přesouváme se tedy dále, položce 200 s vyvolávací částkou 700 euro. Položka 200, item number 200 with a starting price of 700 euros. Položka 200, vyvolávací částka činí 700 euro. 700 euros is the starting price for item number 200. I will give you a fair warning. Poslední možnost příhozu. A přesuneme se dále v položce 201. Začínáme na 100 eurech. 100 euro máme, koukám. We have 100 euros for the item number 201. So 110 will be the next bid. Položka 201. 100 euro již máme. 110 tedy činí příští příhoz. We have 100 euros for the item number 201. 110 euros will be the next bid. I'm giving you a fair warning. Poslední možnost příhozu. A položku 201 prodáváme za 100 euro. Položka 202. Vyvolávací částka činí 500. Máme 500? Máme 500, so 500 euros for the item number 202 we have. 550 is the next bid. With 500 euros already máme 500 euro. 550 tedy činí příští příhoz. With 500 euros, 550 will be the next bid. Položka 202. Dáme poslední možnost příhozu, giving you a fair warning, and selling the item 202 for 500 euros. Item number 203, starting also at 500 euros, položka 203 začíná taktéž na 500 eurech. Položka 203, vyvolávací částka činí 500 euro. Item number 203, with a starting price of 500 euros. Položka 203, vyvolávací částka 500. Dáme poslední možnost příhozu, fair warning and last chance to bid. And we are selling the item for nothing as it's unsold and moving on to the next bid. Yeah, it's been like 3.5 hours, so really, yeah. So as the previous item was sold for nothing, we're moving on to item number 204, which hopefully will sell for something. Polish, who knows? That very nice, yeah. Absolutely. Lovely decor. Just for 800 euros could be yours. Položka 204, začínáme na 800 eurech. 800 eur je vyvolávací částka, ale abychom to nezdržovali, dáme poslední možnost příhozu. Last chance to bid. And moving on to item number 205, starting at 500 euros, položka 205, začínáme na 500 eurech. Položka 205, item number 205, is starting at 500 euros. Položka 205 má vyvolávací částku 500 euro. Tak, položka 205, opět poslední možnost příhozu. Last chance to bid and fair warning, and moving on to item number 206, starting at 100 euros, we have 100, máme 100 euro, 110 tedy činí příští příhoz. Máme 100 euro, 100 euros we have, 110 is the next bid with 100 euros,
100 euro máme na položce 206. 110 vteřiční příští příhoz. We already have 100 euros. I will give you again fair warning. And item number 206 is being sold for 100 euros. Yeah. Item number 207, starting at 500, we have 500 already. Už máme 500 euro na položce 207. Příští příhoz je tedy 550. 500 euros we have, 550 is the next bid. We have 500 euros, 550, thank you. 600, thank you. Máme 600 euro, čili 650 je příští příhoz. 600 euro máme, 600 euros it is. 650 is the next bid. 600 euro máme, 650 máme. Máme 700. 700 máme, čili 750 je příští příhoz. Máme 700 euro. 700 euros we have. 750 we have. How about 800? We have 750, máme 750. Příští příhoz činí 800. We have 750, máme 750 euro. A máme poslední možnost příhozu. Fair warning and last chance to bid, 800. Thank you, máme 800 euro. Čili se posouváme na 850. 800 máme, 850 je příští příhoz. Máme 850, 800. 800 euros it is. I know, 800 it is. I'm telling you. 880 it is, 850 it will be. Most likely, who knows? Well, most likely not, as time ran out. Čili poslední možnost příhozu. Last chance to bid. 800 euros selling now. Item 208 starting at 320 already. Thank you. Máme 320. You were not fast enough. 340. Máme 340. 360. Máme 360. 380. Máme 380. Máme 400. Máme 400. Máme 420. We have 420. 440 we have. 440. 460. Thank you. 460 we have. How about 480? We have 480. Máme 480. 500. Máme 500. 550. Máme 550. 550 we have. 600. Thank you. Máme 600. 650 máme. 700 máme. 750. 750 it is. 800. 800. 850. Thank you. 850 it is. 950. Máme 950. 1000. Máme 1000. Máme 1100. Máme 1100. 11 it is. How about 12? It stopped. Silence. Čili máme 1100 euro. 1200 je příští příhoz. Čekáme. Stále 1100. Still 1100. I'm giving you a fair warning. Poslední možnost příhozu. A položku 208 prodáváme za 1100 euro. Prodána a gratulace. Položka 209, item number 209, starting at 1000 euros. Položka 209, začínáme na 1000, máme 1000, 1000 euros we have, so 1100 euros is the next bid. We have 1100, thank you. We already have 1100, máme 1100. 1200 je tady příští, máme 1200. 1200 máme, co takhle 1300. 1200 euros we have. How about 1300? 1200 euro máme. 1200 it is. 1300 euros is the next bid. 1300 by byl příští příhoz. Položka 109, 209, aktuálně 12 stech. Giving a fair warning. Poslední možnost příhozu. A prodáváme za 1200 euro. Položka 210, začínáme na 2000, máme 2000. We have 2000 euros already for the item 210, so next bid is 2.1. We have 2000 euros. 2.1, we have 2.1, thank you. How about 2.2? Máme 22 000. 2.2 it is. How about 2.3? We have 2.3, máme 2,3. Co 2,4? 2,3 máme, 2.3 it is. 2.4 is the next bid. Máme 2,4, 2.4 it is. How about 2.5? We have 2.5. 2.5 it is. 2,5 máme, 2,6 je příští příhoz. Máme 2,5 tisíce, příští příhoz činí 2600 euro. 2.5 it is still. Stále 2,5 tisíce. 2,6 je příští příhoz. Fair warning. 2.6. Heard it there first. Čili máme 2.6. Příští příhoz tady je 2.7. Máme 2.7. 2.7 it is. How about 2.8? 2,7 tisíce máme. 2,8 činí příští příhoz.
Máme 2,7, 2.7 is still, 2.8 will be next, 2,8 je příští příhoz. Last chance and fair warning, 2.8 máme 2800, 2900 je příští příhoz. 2.8 it is, 2.9 is the next bid. Položka 209 aktuálně za 2800, 2900 je příští příhoz. Dáváme poslední možnost přihodit. Fair warning and last chance to bid. And we are selling the item for 2,800 euros. Položka 211. Začínáme na 3000 euro. Máme 3000 euro. 3,000 euros we have. How about 3.2? 3,000 euros we have? 3.2 we have, thank you. 3.4. Máme 3,4 tisíce. Co takhle 3,6? 3,6. 3.6 we have. 3.8 we have. Máme 3,8 tisíce. 4 tisíceční příští příhoz. We have 3.8 thousand. 4,000 is the next bid. We have 4,000 euros. Máme 4 tisíce, příští příhoz činí 4,250. 4,000 euros it is. Máme 4 tisíce. Poslední možnost příhozu. Fair warning and last chance to bid. 4,250, thank you. Máme 4,250, příští příhoz tedy 4,5. 4,250 it is. 4,5 is the next bid. 4,250 still. Stále 4,250. So nice next to me. Dneska obklopen samými krásnými věcmi. Každopádně poslední možnost příhozu. Fair warning and last chance to bid. And we are selling for 4,250 euros. Položka 212. Začínáme na 2000 euro. Item number 212. Starting at 2000 euros. Položka 212. Devalvací částka činí 2000. Máme 2000. 2000 we have, so 2.1 is the next bid. 2000 máme, 200 je příští, máme 200. 200 máme, 200 je příští příhoz. We have 2.1 thousand, 2.2 is the next one. Máme 2100. Příští příhoz 2200, máme 2200. Co takhle 2300? 2.2 it is, 2.3 will be next. A to mám naproti sobě. Čili 2200 máme, 2300 je příští příhoz, I'm giving you a fair warning, poslední možnost příhozu a prodáváme za 2200 euro. Položka 213, začínáme na 800. To tu nemáme. I know, I was looking if I can find it in the room, you know. Starting at 800 euros. As it's children tabernacle, then it's not in the room for the big boys, you know. So item number 213, 800 euros is the starting price, waiting for a bid, not seeing one. Položka 213 bez příhozu, čili dáváme poslední možnost. A pokud se nikdo nenajde, if there is no one for this one, then we are moving on to item number 214, starting also at 800 euros. Položka 214, tak tady začínáme na 800 eurech. Položka 214, vyvávací částka činí 800 euro. Item number 214, starting price here is 800 euros. Máme 800, 800 euros we have, so 850 is the next bid. 800 euro máme, 850 činí příští příhoz. 850 máme 850, 900 euro činí příští příhoz. 850 we have, 900 euros is the next bid. 850 at this moment, aktuálně 850. 900 je příští příhoz, 900 euros is next. I will give you a fair warning. Poslední možnost příhozu. And item 214 is being sold for 850 euros. Item 215 starting at 800 euros. Well, that one's next to me. Yep. Yes. Položka 215 začíná na 800 eurech. Item 215 is starting at 800 euros. Položka 215. Vyvolávací částka činí 800 euro. Item 215 is starting at 800 euros. I will give you a fair warning. Poslední možnost příhozu. A přesuneme se k položce 216 a začíná na 100 eurech. Item number 216 is starting at 100 euros.
So item 216, položka 216, vyvolávací částka činí 100 euro. Dáme opět poslední možnost příhozu, last chance to bid and fair warning. And moving on to item number 217, starting at 200 euros, položka 217, vyvolávací částka činí 200 euro. Položka 217, začínáme na 200. Item number 217, starting price here is 200 euros. Again, we'll give you a fair warning. Poslední možnost příhozu. A přesuneme se volně k položce 218 s vyvolávací částkou 3000, které máme. 3000 euros we do have. 3.2 is the next bid. Máme 3000, 3000 euros we have. 3.2 is the next bid. Položka 218 aktuálně na 3000. 3000 euros 48.218. 3000 euros still. 3.2 is the next bid. I'm giving you all a fair warning and last chance to bid. Poslední možnost příhozu, aktuálně stále na 3000. A prodáváme sold for 3000 euros. Položka 219, vyvolávací částka činí 500 euro. 500, 500 euros, thank you, we do have 500 euros again on the phone. 550 is the next bid. Položka 219, už jsme na 500, příští příhoz tedy 550. Item 219, currently at 500 euros, the next bid being 550. Položka 219, aktuálně na 500, poslední možnost příhozu, last chance to bid, and we're selling it for 500 euros, again to a phone bidder. Položka 220, vyvolávací částka 2000, item number 220. Who has more? Same. Rock, paper, scissors then. I saw you first, so 2000 euros there. But yep, máme 200. 200 máme. We have 2.2000, 2.3000, thank you. 2.4 máme 2400. 2500 máme 2500, 2.5 it is, so 2.6 is the next. 2.6, thank you, máme 2.6, 2.7 máme 2.7, 2.8 je příští. Máme 2.8, 2.9. 2.9, 2.9 it is, how about 3000? 3000 máme 3000. 3.2, we have 3.2000, how about 3.4? 3.4, thank you, máme 3.4, 3.6, máme 3.6, 3.8 je příští. 3.6 máme, 3.8 už máme 3.8. 4000, už jsme 4000, 4000 it is. 4050, 4050, 4050 it is, máme 4250, příští příhoz tedy 4500. 4,5 máme, 4.5 it is, 4750 we're expecting. 4500 máme, 4750 je příští příhoz. So 4.500 it is, aktuálně stále 4500, položka 220 na 4,5, item 220 currently at 4500, giving you a fair warning, poslední možnost příhozu, and item 220 is being sold for 4,500 euros. Položka 221, item number 221 starting at 3000 euros. Položka 221, vyvolávací částka činí 3000 euro. Item number 221, položka 221, počáteční částka činí 3000. Item 221, starting price is 3000 euros. I'm giving you last chance to bid. Opět poslední možnost příhozu. A položku 221 škrtáme a přesouváme se dále k položce 222. 500 euro vyvolávací částka, 500 euro máme, we already have 500 euros. How about 550? We have 550, thank you, 550 máme, 600 euro příští příhoz. 550 it is, 600, we have 600, thank you, máme 600. 600 máme, 650 je příští, 600 euros it is, 650 is the next bid. 600 euros it is, máme 600 euro, 650 je příští. Stále 600, still at 600, giving you a fair warning and last chance to bid, poslední možnost příhozu. A položku 222 prodáváme za 600 euro. Položka 223, item number 223, starting at 2000 euros. Položka 223, vyvolávací částka činí 2000 euro. Item 223, starting at 2000 euros. Položka 223. Dáváme opět poslední možnost příhozu. Fair warning.
Moving on to item number 224, starting at 200 euros, položka 224, vyvolávací částka činí 200 euro. Položka 224, začínáme na 200. For item number 224, we are starting at 200 euros. Again, if there is no one, see. Got it, thank you, will do. So 224 will be marked as unsold. Item number 225, before bidding, we'll just inform that the table itself is not stable and needs support, I guess, as well. Understood. Jen před přihazováním radši upozorníme, že položka 225 není úplně stabilní, může se vyklat, tak jen raději, ať nedojde k nějaké misinformaci. Čili s tímhle, with this being said, we have 3,000 euros over there. 3,000 euros we have, how about 3.2? 3.2, thank you, máme 3.2, máme 3.4, 3.4 it is, 3.6 is the next bid. 3.6, thank you, 3.8, máme 3.8, to 4,000. Máme 3,800, 3.8 it is, 4,000 euros is the next bid. Máme 3,800, 4,000 euro je příští příhoz. 3.8 it is, 4,000 is the next bid. I will give you a fair warning. Poslední možnost příhozu. And we're selling it for 3,800 euros. Položka 226, item 226, starting at 400 euros. Položka 226 začíná na 400 eurech. Item 226, starting at 400 euros. And if there is no one for this one, pokud se nikdo nejde pro položku 226, tak se přesuneme dále k položce 227. Vyvolávání začíná na 300 eurech. Item number 227, the bidding starts at 300 euros. Čili položka 227, 300 euro je počáteční příhoz. Opět dáme poslední možnost příhozu, giving you a fair warning and last chance to bid. Moving on to item number 228, starting at 500 euros, položka 228, začínáme na 500 eurech. Položka 228, 500 eur, vyvolávací částka. Item 228, starting price is 500 euros. Again, just let's give it a second. A tím pádem se volně přesuneme k položce 229 s počátečním příhozem 500 euro. Čili položka 229, vyvolávací částka činí 500. Item number 229, the starting price here is 500 euros. Položka 229. Item 229, 500 euros is the starting price, giving me a fair warning. And moving on to item number 230, starting at 300 euros, položka 230. Začínáme na 300 eurech. Položka 230. Vyvolávací částka činí 300 euro. Položka 230, item number 230. Starting at 300, giving a fair warning. Poslední možnost příhozu. Přesouváme se na položku 231. 200 euro je vyvolávací částka, 200 euro máme. We have 200 euros, so 220 will be the next bid. We have 200 euros already, už máme 200 euro. So 220 will be the next. 220 je pak příští příhoz. Položka 231, 200 eur vyhlací. Máme příhoz. Máme poslední možnost přihodit. Fair warning and last chance to bid. A prodáváme za 200 euro. Položka 232 začíná na 400. Item number 230 to start at 400 and we have 400, thank you. Máme 400. 420 je příští příhoz. 400 euros we do have, 420 is the next bid. Položka 232 aktuálně na 400 eurech. Item 232 at 400 euros it is, so 420 will be the next bid. I will give you all a fair warning, poslední možnost. A prodáváme za 400 euro. Položka 233, vyvolávací částka je 1500. Item number 233, starting price is 1500 euros. Položka 233,
Vyvolávací částka činí 1500 euro. A zase neprotahujeme zbytečně, dáme poslední možnost si přihodit. Last chance, fair warning. Moving on to item number 234, starting at 100 euros. 100 euro máme? 120. Máme 120, 130 tím pádem. 140. 140 we have. Máme 140. 150. Máme 150. 150 it is. Waiting for 160. 160 it is. Thank you. We have 160. Máme 160. 170. 170 it is. 180 is next. 170 it is. Máme 170. 180. Máme 180. 180 we have. So 190. We have 190. How about 200? Máme 190, 200 euro příští příhost. Máme 200, 220 čekáme. We have 200 euros, next bit 220, we have 220, how about 240? 240, thank you, we have 240, how about 260? 260 it is, máme 260. Co takhle 280? 260 máme 280. 300 je příští příhost. 280 it is, 300, thank you, we have 300, so 320 is next bit. 300 it is. How about 320? 300 euro máme. Příští příhost činí 320. Máme 300 euro. 300 it is. Sitting still. Čili poslední možnost. 320. Máme 320. Čekáme tady 340. We have 320. How about 340? 320 it is. Máme 320. Čekáme 340. 320 máme, čili opět ještě jednou poslední možnost, poslední call. Last call for this one. And we are selling it 320 euros. Item 235 starting at 1000 euros, položka 235 000 euro, vyvolávací částka. 1000 euros we do have? We have 1000 euros, thank you. How about 1100? Položka 235, už máme 1000 euro. Příští příhost tedy 1100. Item 235, 1100 euros is the starting price. Highest bid at this moment, 1100 is the next one. I will give you all a fair warning. Poslední možnost příhozu. A položku 235 prodáváme, selling it for 1000 euros. Položka 236, 300 euro je vyvolávací částka. Item 236, 300 euros is the starting price. Položka 236, vyvolávací částka činí 300 euro. Tak. A pokud se nenašel nikdo, kdo by během krátké picí přestávky nepřihodil, tak se přesuneme volně dále k položce 237. Item 237 is starting at 800 euros. Položka 238. Vyvolávání máme 800 euro. Děkujeme, 800 euro máme. 800 euros we have, so 850 is the next bid. Máme 850, máme 850, 900 čím příští příhoz. We have 850, 900 is next. 850 we have, máme 850, 900 euro je příští příhoz. Stále 850, máme 900, 900 máme, 950 je příští, máme 950, 950 máme, 950 we have, so 1000 is next. 950 it is, máme stále 950, 1000 euro čím příští příhoz. Stále 950, 950 still, giving you a fair warning, poslední možnost příhozu, máme 1000, 1000 euro máme, so takhle 1100. 1000 euros it is, 1100 euros is the next bid. 1000 euros we do have, máme 1000 euro, 1100 máme 1100. 1100 máme, příští příhoz je 1200. We have 1100 euros, 1200 euros is the next bid. 1100 euros it is, 1100 stále. 1200 je příští příhoz. Still 1100, so I will give you a fair warning. Poslední možnost příhozu. A položku 237 prodáváme za 1100 euro. Gratulace. Položka 238 začínáme na 800 eurech. Item 238 starting at 800 euros. Položka 238. Vyvolávací částka činí 800 euro. Pokud si někdo nechce přihodit, if there is no one for this one, then we will move on to item number 239, starting at 800 euros. 800 euros we have, máme 800 euro na položce 239. Příští příhoz tedy 850. 800 euros it is, waiting for 850.
Máme 800 euro. We do have 800 euros. 850 is the next bid. 800 máme. Máme tedy poslední možnost přihodit 850. Still 800, giving you a last call. And we are selling for 800 euros. Item 240. Starting price here is 1,500 euros. Položka 240. Vyvolávací částka činí 1500 euro. Položka 240. Začínáme na 15 stech. Starting at 1,500 euros for the item 240. 240 začínáme. Dáme poslední možnost. Fair warning. And going to the grand finale, last three items. So item number 241 starting at 800 euros, položka 241. Začínáme zde na 800 eurech. Položka 241. Item number 249 with a starting price of 800 euros. Opět ještě jednou položka 241. Vyvolávací částka 800. Tak, tím pádem označíme jako neprodanou. Přesouváme se k položce 242, kdy začínáme na 200. Item number 242 is starting at 200 euros. Položka 242 začínáme na 200 eurech. 200 euros is the starting price for the item 242. I will give you a fair warning for this one. Poslední možnost příhozu. A přesouváme se k poslední položce, on to the last one in today's auction, which is the item number 243, starting at 800 euros, položka 243. Vyvolávací částka činí 800 euro. Čili jen se podívám naposledy zprava doleva a zleva doprava. A pokud se nezvedne ruka, tak i tuto položku začneme za neprodanou. A mark is unsold. Já vám všem tím pádem poděkuji za velice příjemnou a dlouhou aukci, krásné téměř 4 hodiny jsme spolu trávili. It took us almost 4 hours, so thank you all for sticking with us. Hope you will enjoy the goods you purchased and hope to see you at the next auction. Děkujeme mnohokrát, hezký večer a snad nashledanou.